Dobrý den, zdravím všichni diváky z skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním hostem je Andrea Svobodová. Já tě zdravím, Andrejko. Ahoj. Ahoj, Jaroslave. Ahoj, všichni posluchači. A dneska téma dobrý, ne? Pokud to není dobré, tak to ještě neskončilo. To není nic dramatického, ani takového na očekávání. Co ty na to? Je to naprosto geniální heslo, protože my víme, že ten konec bude pozitivní a právě pokud se to lidem ještě nezdá, že to je pozitivní, no tak pořád ještě není konec tomu všemu a ta celá operace vojenská pokračuje dál a my jsme ty vojáci, kteří v tom hrajou tu hlavní roli. Souhlasím. Já jsem tohle totiž zahlíd před nějakýma, tyjo, to už budou roky, to už nebudou měsíce, ale roky. Někde na sociální síti jako hlášku, nevím, jestli to je něčí citát nebo něco takového. A bylo pod to spoustu rozporuplných jako reakcí právě. Jo? A mám pocit, hmm. že spoustu lidí to vlastně nepochopilo. Přesně ty, jak se to takhle v jednoduchosti vlastně vysvětlila. Tak jsem to se inspiroval že bychom to mohli vzít jako téma dnešního vysílání. A ještě než se vrhneme teda k tématu, tak určitě mě i diváky by zajímalo, co je u tebe novýho, protože od minulého vysílání to bylo takový jako zlomový, co se bude nebo nebude dít momentálně u tebe. A jsme to posouvali kvůli tomu, že si měla ještě nějaký dokončování, případně taky si veš tak hodná podělíš se s divákama, co se teda u tebe momentálně děje nového. Určitě, stoprocentně. Já se jenom ještě vrátím k tomu, co se mi honí hlavou. Tenhle citát, co jsi zmínil, mám takový dojem, že je od Johna Lennona, takže už má prostě nějaký věk a myslím si, že i on to třeba nevymyslel sám a že to je léty, možná staletími prověřená skutečnost a pravda. A co se týče zahájení tady toho vysílání a toho posouvání, já se tímto omlouvám posluchačům, protože musí neustále být ve střehu a sledovat, jestli se to uskuteční nebo neuskuteční, protože se mnou je to skutečně složitý. A mně se ten život paradoxně ještě více zrychlil. Takže v současné době jsem tedy ke konci dubna vyskočila z té starostovské komunální práce, ale mně se to tak nabalilo a tak rozšířilo, že vůbec netuším, jak bych to stíhala, kdybych to ještě musela vykonávat. Čili ten vesmír to prostě naplánoval přesně tak a přesně v tom zlomovém okamžiku se to muselo rozetnout a dali mi takový ten prostor vlastně od toho, od těch předchozích voleb od září 2022 do současné doby, ať si srovnám ty myšlenky, ať přesně si stanovím vnitřně, co chci a kterým směrem se chci vyvíjet. A vyvíjím se přesně tímhletím směrem, protože myslím, Myslím si, že přesně tady ta vojenská operace, hele, já mám dneska i olivovou barvu košile, docela příznačnou, aniž bych si to uvědomovala, tahle ta vojenská operace je to nejdůležitější, co toto lidstvo vlastně čeká. A my jsme na Prahu na prostého zvratu a přechodu úplně do jiné reality, protože nám všem se teď mění, Pohled na svět, hodnocení veškerých situací. A vlastně o tom všem si dneska budeme povídat, protože je tady x témat, které je potřeba probrat, možná do šroubku, do molekuly. A abych se abych divákům přiblížila, co je u mě nového nebo není nového, je u mě nového v podstatě to, že jsem se vyvázala z takového toho 3D fungování. A můžu se naplno věnovat práci pro lidi, práci, která mě absolutně naplňuje, protože pokud mám pocit, že mám informaci, kterou třeba někdo jiný nemá, tak mě to neskutečně nabíjí a motivuje se o tu informaci podělit a pomoct těm lidem, aby si zlepšili životy jenom tím, že změní úhel pohledu na jakoukoliv situaci, která je v životě potkává. Ono vždycky stačí jenom malé linko pootočit ten úhel pohledu nebo ten způsob vnímání toho daného a otočit si to do prospěchu. Oni lidi často hned hází flintu do žita a rozčilují se, že to je špatně a že jim něco nevyšlo, ale ono to je vlastně Úplně naopak, protože ten vesmír vždycky pro nás má tisícinásobně násobně lepší řešení. A absolutně lidský mozek nedosahuje té, těch výšin nebo těch, té rozmanitosti a sofistikovanosti všech těch situací, které se skládají dohromady. A nejsme schopni vlastně z naší takové té přízemní pozice vyhodnotit, že existuje milion dalších možných a mnohonásobně lepších řešení a že každá ta takzvaně neúspěšná akce se uh, může zvrátit v naprostý prostě výbuch uh, emocí pozitivního směru a uh, obohacení našeho života neskutečnými dalšími detaily. Takže já jsem ukončila práci na obci Ukončila jsem ji naprosto šokujícím způsobem pro ty, kteří mě o tam tuď chtěli dostat a dostali. U nás na obci vznikla taková, řekněme, davová psychóza o tom, jaký já jsem neskutečný monstrum, jakým způsobem já se prezentuju, co vlastně zastupuju za myšlenky, protože ti obyvatelé v 90% možná, ba ne, řekla bych dobře, 60%, Ovšem v té části jako nejmocnější a nej, no řekněme nejmocnější část té populace, která drží pod kontrolou ty ostatní lidi, tak pro ně jsem prostě zrcadlo, který je nesnesitelný. Prostě nechtějí slyšet informace, které sděluju a při, Připadá jim, že já jsem ostuda tady té obce, že jsem v podstatě tím dezolátem, který kazí dojem všech ostatních o naší obci, takže mě musí okamžitě zlikvidovat. Kdyby mohli, tak mě na té návsi upálí zaživa. Nepodařilo se to a já jsem vlastně celou tou situací díky i posluchačům, za což vám děkuji, protože vím, že je tady spoustu posluchačů zpráv z galaxie. Díky posluchačům jsem v podstatě byla nabita a obalená takovou bublinou světla, takže i to hm, takové pro mě strašidelné, hm, ta strašidelná událost, kdy jsem musela do té jámy lvový a vlastně pro, projít si tou volbou toho nového starosty, kdy vlastně hm, všichni z těch hm, přihlížejících byli extrémně nabuzení proti mojí osobě tak tuhle tu situaci jsem prošla s, takovým, s takovou grácí a s takovou lehkostí, že jsem měla pocit, že to světlo těch posluchačů a ta láska, kterou mi posílali, mě zneviditelnila, že jsem prostě tam v podstatě nebyla a já jsem si to nesmírně užívala, žertovala jsem, dělala jsem prostě spíš šašky a ty lidi to absolutně nechápali. Oni čekali, že se tam budu zmítat, že tam budu plakat, že budou stříkat slzy, že budu prostě hystericky kolem sebe kopat a to já nechci, protože uh, my všichni víme, že já už tam nemůžu prostě se dál uh, a dobrovolně bych ho tam to asi neodešla z toho důvodu, protože mám tu zodpovědnost, to je moje dítě, to, co jsem tady vybudovala. Vybudovala jsem to prostě úplně z nuly, z prachu a tím, že v podstatě mi dali najevo, že už tady nemám místo mezi nima, tak mě to v podstatě usnadnilo to rozhodování, ten, ten, odchod. A snažila jsem se jim vít maximálně stříc. To předávání obce trvalo tři dny, na rozdíl od toho, jak byla předána obec před 13 lety mě, kdy tam po mně odcházející starosta na straně hodil klíče a řekl, že to tady užité, Tady máte gumový rukavice, a to budete potřebovat. <laughs> protože tady byly uh, neskutečné obtíže s přečerpávacími stanicemi, čistinou odpadních vod a sračky tekly neustále po ulici, protože čerpadla neustále nefungovaly, a lidi byli naštvaní a smrdělo toto a bylo to příšerný ale já jsem nevěděla vůbec, do čeho jdu. Já jsem byla tlumočník překladatel a aniž bych tušila, tak jsem se nechala v podstatě vmanipulovat tady do téhle funkce. Takže skutečně to, co já jsem vyrvala z té země v potu, krvi a bolesti, tak jsem dělala v podstatě za pochodu a učila jsem se nový. to lidi, kteří teďko to přebírají, tak přebírají naprosto funkční obec. Já jsem ji přebírala se 7,5 milionem dluhu. Oni to přebírají s našetřenými 7 miliony, které jim takhle předávám. Předávám jim naprosto. Uh, Téměř dokonale nově opravenou infrastrukturu, budovy, silnice, osvětlení, rozhlasy a tak dále. Je toho nesmírně mnoho. A vlastně všechno je funkční, všechny ty vrstvy společnosti od, nebo společnosti obce, od organizačních složek, což jsou keramika, knihovny a tak dále, mateřská škola, tak od, od tady toho až po ty. Takové administrativní záležitosti, tak všechno, třeba archivní a služba a tak dále, tak všechno je pořešeno. No a to, ty tři dny v podstatě ani nám skoro nestačily na to, abychom všechno, všechny ty vrstvy té, společno, té obce předali, nebo abych já je předala těm nově nastupujícím. A, a dokonce mi Toník Kroll, můj, Ahoj Toníku, můj zvukař, který se mnou jezdí na setkání přátel zpráv z galaxie, mi říkal, udělej pořad o tom, co vlastně fungování na obci znamená, protože spoustu lidí to vůbec netuší a neví vlastně, jak ty obce fungují, čím se vším musí zabývat, že skutečnost, že třeba já jsem opomněla udělat lavičku někde tamhle pod nějakým stromem, což mohlo být hlavním důvodem pro to, aby se mě zbavili a vytvořili hysterii, abych šla o tamtoť pryč, tak je 0,01 snad promile toho všeho, co ta obec vlastně způsobuje nebo musí zpracovávat a čím se musí zabývat. Takže možná by to bylo zajímavé právě proto, že i nadále si myslím, že aktivní účast každého jednotlivého obyvatele, jakýkoliv komunity, jakýkoliv obce, je nezbytně důležitá k tomu, aby se ty obce začaly proměňovat a vyvíjet tak, aby to dobré konečně nastalo a aby se už ukázalo, že k tomu konci. To, té star trekové budoucnosti, té budoucnosti, kde se člověk nebude bát žít v té společnosti, že ho bude někdo šikanovat, že ho bude někdo soudit, odsuzovat a nějakým způsobem perzekovat jenom kvůli názorům, tak že už se k tomu přibližujeme. A je to všechno jenom o každém, každém jednom z nás, o našem přístupu k situaci, o naší zapojenosti nebo aktivitě vůči svému okolí, vůči svým sousedům. A stále si myslím to, že nepřijde žádný zázrak, který by to má mávnutím proutku změnil. Ano, bude se vylepšovat prostředí způsob, jakým vlastně nám bude umožněno ty naše nové vhledy nebo to rozšířené vědomí aplikovat do praxe, Ovšem, všechno to bude procházet, probíhat po jednotlivých krocích, a my se díky tomu rozšířenému vědomí budeme zbavovat právě toho balastu, všech těch administrativních nesmyslů, všech těch, řekněme, drakonických nařízení, které nějakým způsobem svazují a nutí lidi lhát, podvádět, být chamtiví, protože mají v sobě prostě zakódovaný určitý strachy o budoucnost své rodiny, o ekonomické nezávislosti nebo ekonomickém zajištění, strach ze smrti, strach z hladu, strach z nedostatku. A tohle všechno v podstatě způsobuje to, že lidé uh, dělají věci, které by normálně nedělali. A stále si myslím to, že 50% obyvatelstva na této planetě není ani dobrých, ani zlých. Že tihle lidé se snaží pouze uh, nebýt trnem v oku a vykonávat to, co se jim řekne tak, aby si jich nikdo nevšímal, aby měli všechno splněno, bylo všechno v pořádku. Že těch aktivně zlých nebo protispolečenských, proti pozitivně vývojových lidí je absolutní minimum. A pokud se ten systém nastaví jiným směrem, na základě jiných principů a pravidel, tak těchto 50 celé populace na planetě se přizpůsobí a bude vykonávat ty svoje každodenní úkony. Tím novým způsobem. To znamená, nebudou se žrát zvířata, nebude se likvidovat tato planeta, nebude se lhát, nebude se cokoliv jiného, protože oni to dostanou v rámci nějakých pravidel, nějakých mantinelů. A ta přeměna těch mantinelů a ta pravi, těch pravidel, ta záleží na nás, do jaké míry my budeme aktivní. Samozřejmě, není to jenom záležitost té naší nejnižší vrstvy, řekněme té nejpřízemnější, je tady potřeba ještě zásah z hora, ale ten zásah z hora musí jít ruku v ruce s tím, co se děje tady mezi běžnými občany v té praktické společnosti, jak se nám posouvá vědomí, abychom nešli proti, abychom jim to prostě nekazili, abychom těm světlým silám, které se snaží zlikvidovat tohle temno, to zlo, co tady na této planetě se rozbujelo a které ohrožují, ohrožuje v podstatě existenci celé této galaxie, tak abychom jim nezavázeli v tom, abychom uh, ladili a harmonizovali s tím, co oni se snaží nám pomoci, tak abychom jim to neblokovalo, neblokovali. Takže já jsem předala uh, svoji obec po jednotlivých vrstvách byly tam veškeré ty dokumenty, jako je přidělení identifikačního čísla obci, zápisy ze zasedání, obecně závazné vyhlášky, spisová služba, seznam nevyřízených žádostí, knihy dokumentů zveřejněných na úřední desce, spisový materiál k agendě zákona 106, 99, sbírky o svobodném přístupu k informacím. A tyhle ty věci, myslím si, že bych mohla prostě v nějakém videu budoucím zpracovat podrobněji, protože by to možná lidi zajímalo, co všechno vlastně ta obec musí dělat. Jsou tam zřizovací listiny příspěvkových organizací, obecní kronika, archiv, spisová služba, pak jsou tam veřejnoprávní smlouvy s dalšími subjekty, krizové řízení, důležitá oblast, cokoliv se stane, je tam prostě návod od taková kuchařka, jakým způsobem postupovat, jak uh, manažovat tu uh, vzniklou krizovou situaci v obci, která může nastat. Vlastně se o tom neustále mluví, že může nastat třeba dlouhodobý nebo trvalý výpadek proudu, může nastat. Uh, Dlouhodobé, já nevím, výpadky zásobování určitými produkty, může nastat, já nevím, třeba nějaká pandemie, kdy budou vyřazeni z provozu klíčoví lidé, kteří obsluhují určité určitá zařízení, určité oblasti prostě v té obci a tak dále. Takže to je taky velice důležitý. Uh, územní plán, jak se bude ta, ta obec, já pořád říkám společnost, no ona to je společnost, no to je vlastně taková továrna, taková obrovská továrna s mnoha odbory, do kterých v podstatě běžní občani nevidí. A potom si myslí, že když tam u brány u vstupu do té továrny roste kopřiva, které si ten pan ředitel nevšimnul, že tam roste, takže ho musí ti dělníci okamžitě vyměnit za někoho jiného. Takhle to v podstatě v těch obcích funguje. No a pak, když tam dosedne do toho křesla toho ředitele té společnosti nějaký z těch dělníků z toho, z toho provozu, tak jsou velice často nepříjemně zaskočeni a v mnoha obcích. A posluchači mi dají zapravdu, v mnoha obcích se stane to, že se do toho čela, do toho vedení té obce hrnou lidi, kteří to smeteme, to uděláme, to budeme dělat úplně jinak, protože my to víme nejlíp, takže smetou rozbombardují všechno to, co tam to předchozí vedení budovalo a na čem tam nechalo vlastně půlku svého života a najednou zjišťují, že to nedávají, že to prostě absolutně netušili, co to všechno obnáší, protože to neviditelný skutečně tvoří tak 90% aktivit a těch 10% potom je vidět někde na povrchu, že se opraví tamhle nějaká silnice nebo tamhle se udělá nový hřiště, tamhle lavička a je to skutečně jenom taková malilinkatá část toho, co ta obec vlastně všechno musí zajišťovat. A ve kterých oblastech musí fungovat. Pak ten další den jsme předávali účty účetnictví a vlastně to hospodaření. Takže jsme si tam projížděli ty jednotlivé kapitoly, ve kterých ta obec hospodaří. Moje představy, jak by měl vypadat ten budoucí rozpočet, co asi nás čeká za výdaje, co asi nás čeká za příjmy. A předávala jsem rozdělané projekty, dotace, o který jsem požádala. Teď už zrovna chodí vlastně po, tý, po pár dnech, co jsem odešla, tak už chodí vyjádření, že jsme ty dotace dostali, takže to můžou realizovat. Předala jsem jim i termíny dotací, do, do kterých by se měli zapojit, a který by měly vypracovat, jenomže taky zjišťují, že to není úplně jednoduchý, že sice 3. června se podávají žádosti o například opravy místních komunikací na Ministerstvo pro místní rozvoj, už mi tady začínají chodit zvířata. Ale to všechno vyžaduje, kromě projektové dokumentace, souhlasy z odboru dopravy, vyžaduje to souhlasy HKO, vyžaduje to schválený aktuální strategický plán rozvoje obce, což vlastně není, protože půl roku ta obec stála, já jsem to nemohla bez zastupitelstva do, dohnat nebo doschválit, takže teď zjišťujou, že to nestihnou. Prostě se to stihnout nedá, nebo já bych to stihla, ale prostě některý lidi, než se rozkoukají, tak, tak se to prostě asi nestihne. Čili ten rok je plonkovej a nebude se v podstatě z dotačních titulů, kromě toho, co jsem podala já, dělat nic a říkají teda dobře, tak to připravíme na příští rok. Ale na ten příští rok už zase připravujou něco, co se bude realizovat až ten přes příští rok a to už to volební období končí. Takže tohle to jsou takový ty naivní představy toho, jo, vletíme tam a najednou se to prostě všechno má vnutím proutku změní. Nezmění, protože ono to je taková mravenčí práce a čím víc to rozkrýváte do detailu, tak zjistujete, kolik much musíte ještě zabít tou cestou a kolik uh, překážek je potřeba uh, přeskočit a vlastně se plánuje dva, tři roky dopředu, takže vy si musíte rozpracovat ty projekty a podat žádosti o dotace na mnoha, v mnoha uh, oblastech aby se vůbec něco realizovalo příští, přes příští, přes přes příští rok, protože to musí běžet už, ono to trvá, ono to trvá, než se vlastně vypracuje ten projekt, podá se žádost o dotaci, pak vám ta žádost o dotaci přijde, že jste ji teda dostali, to se všechno musí schvalovat zastupitelstvem, všechno se musí vyvěšovat. Když vám teda přišla, tak musíte sehnat x dokumentů k tomu, aby vám vystavili na tu dotaci smlouvu, takže zase všechno odsouhlasit, všechno pozbírat, Jedním z těch dokumentů je smlouva o dílo, výběrové řízení na zhotovitele dané zakázky. Takže to má celý proces, že jo, výběrko, než se udělá třeba na nějakou pětimilionovou záležitost to se třeba někdy dělá na dvakrát, na třikrát, zase tam je termín, do kdy se to má odevzdat, když se to výběrko párkrát nepovede, tak už se to nestíhá, zase se musí žádat o prodloužení, oni vám řeknou, že vám to neprodlouží. A je to prostě neustálý vlastně takový koloběh, kdy vám to běží na deseti různých vrstvách a k tomu ještě vyřizujete samozřejmě stížnosti, žádosti, různé detaily administrativního kroku, do toho tam chodí audity, do toho pořád si někdo na něco stěžuje do toho vás šikanují kolegové. Takže to je uh, takový uh, obrovský jako mechanismus, který mnozí lidé zvenčí nevidí. Takže tohle to je záležitost, které jsem se v současné době zbavila, a už nemusím vlastně se potápět až tak často a tak intenzivně do toho 3D prostředí. Teď jsem si vzpomněla na jednu věc, která vlastně letos, teď, v pondělí, bude mít roční, roční výročí. Jedním z těch věcí, co mi vyčítají, že jsem někde na nějakém živém setkání Přátel zpráv z galaxie řekla, že se s mnohými lidmi tady u nás na obci nedomluvím, protože jsou zabodaný. Samozřejmě, že se urazili nesmírně, čili ukázalo se, že asi si to vzali k srdci a asi se jich to týká, protože zrovna na ty, co se urazili, jsem to nemyslela. Ale dobře, tak prostě uh, se v tom poznali, tak asi, asi to bylo uh, řečeno na ně. A uh, já jsem chtěla k tomu říct událost, kdy jsem si začala všímat, že ty zabodaný se chovají trošku jinak a že jsou centrálně řízený nebo že mají určité myšlenky, které je spojují, aniž bych věděla, odkud se ty myšlenky berou. 8. května se vyvěšuje vlajka, protože je státní svátek. Víme to všichni, v pondělí je volno. V loňském roce 8. května dopadalo, připadalo na neděli. Takže tu vlajku jsem si vyvěsila v pátek, teď by to měli udělat taky, nevím, jestli to udělají, v pátek, tak, abych měla přes neděli, teda toho 8. května, ale hlavně jsem chtěla, aby vysela i 9. května, protože se mi nelíbí, jak se um, proměňuje takový ten veřejný narrativ, že 9. května neexistuje, že ta ruská rudá armáda sem prostě nedorazila a že nás tahle ta armáda nikdy neosvobozovala. Takže jsem namíchnutá, i kdybych si myslela cokoliv, tak už jenom z toho důvodu, že se to takhle šmahem prostě vyloučí vyškrtné z kalendáře. Příští rok už by se to nemělo slavit vůbec, ani toho 8. aby se vůbec nepřipomínal ten konec té druhé světové války. Je to taky možná z toho důvodu, že ta druhá světová válka ještě neskončila a posluchači zpráv z galaxie to vědí, protože jim to historicky neustále dokládám a vysvětluju, jak to vlastně s tou druhou světovou válkou je. No nic, o tom nechci mluvit. Chci mluvit o tom, že prostě tu vlajku jsem si vyvěsila v pátek, loni, roce 22, tak aby 9. v pondělí ráno vysela prostě na úřadu, až přijdu do práce, aby tam byla ta, ta vlajka uh, oslavy prostě toho konce války i v pondělí 9. května. Jdu ráno do práce, 9. května, v půl osmí, uh, kráčím po návsi a jak ironie dokáže být ironická. Kolem mě projíždí auto, který to náves jako do kopce, takže já kráčím do kopce a do kopce jede auto a e, otevře se vokinko, přibrzdilo auto a teď rusky na mě spustil náš jediný rus, který máme široko daleko. Jmenuje se Genadi Avdějev, je to nějaký ruský sportovec, který se sem přiženil, zůstal tu, začal malovat a je z něj lokální významný malíř tady toho krásného prostředí, ve kterém žijem, České středohoří. A jeho technika je teď tak vypracovaná, že skutečně se stal profesionálním malířem. A on na mě, Andrea, pozdravila u já s prázdníkom, nebo já nevím, co on říkal, a svabažděně. A já říkám, jo, taky ti gratuluju, Genadi. A teď se podívám na ten úřad, na tu budovu toho úřadu. A ona tam, ta vlajka nebyla tak jsem honem rychle na něj a, a on si toho určitě všimnul, protože cestoval tím autem do kopce a mrknul na úřad. Nevím, jestli kvůli tomu mě takhle pomratiloval. Tahle situace se nikdy v životě nestala, abych toho Genaděje takhle jenom tak z voleje potkala. On tam vyloženě nebydlí v té obce, on tam jezdí jenom do svého ateliéru, jenom prostě na návštěvy. Jednou za měsíc třeba, řekněme. A Prostě ironie je tak ironická, že hned v ten moment jsem potkala Rusa, který mi řekl, že mě gratuluje k tomu výročí osvobození a teď koukám a ta vlajka tam není. Tak jsem to rychle nějakým způsobem zakecela. říkám, jo, dobrý, musím spěchám, nezlob se na mě, musím odejít. Takže jsem ho poslala pryč, jsem se modlila, aby si to genaděj nevšiml, že jsme takhle urazili uh, ruskou část osvoboditelů. Přijdu na úřad nahoru a říkám, kde je ta vlajka. A kolegyně v první kanceláři říká: Já vůbec nevím, jaká vlajka tam ne? A druhá kolegyně, která nikdy v životě na no, tu vlajku nesahala, nikdy v životě se o ní nezajímala. Nikdy v životě prostě uh, to nebyl střet jejího zájmu, protože dělá úplně jinou práci, říká: hm, Ty jsi tam chtěla mít, jo. Já říkám: No. Vždyť je dneska 9. května, dneska je den osvobození, vždycky jsme to takhle slavili. A říká, hm, já jsem ráno přišla do práce a tu vlajku jsem sundala. Já říkám, cože? Ty jsi v 6 hodin ráno přišla do práce a šla si na okno sundat vlajku, kam nikdy nechodíš, kam nedosáhneš, co je pro tebe absolutně nepřekonatelné, protože my tu vlajku máme hluboko pod oknem, takže tam můžou jenom velký osoby, jako jsem já nebo kolegyně, ta druhá, protože tahle tam menšího vzrůstu, ta tam prostě nedosáhne a manipulovat s tím je pro ní životu nebezpečný. A já říkám, proč to sundala? No, prostě jsem to sundala. To by nebylo nic tak zvláštního, říkám, Ježíš Maria, jak jí to vůbec napadlo. Ale večer poslouchala jsem Pavla Zítka a najednou se tam uh, pustil do informací, že na všech úřadech, co on vlastně jako procestoval zrovna za ten den, nebo měl nějaký informaci, na všech úřadech, hned jak přišli úředníci do práce, tak ty vlajky sundali. Aniž by měli nějaký písemný pokyn, jo, v e-mailu, protože oni teďka začali dávat takový písemný pokyny, že vám nad tím zůstává rozum stát. Nikdy v životě třeba neřešili 68. rok, srpen, 21. A najednou v loňském roce přišel přípis přesně s nějakým proslovem, co se má říct do rozhlasu ohledně 68. roku, jak ty zachvátčiky nás tady přepadly a udělali tady absolutní teror a temno nikdy v životě prostě nějaká vládní garnitura tohle to nezdůrazňovala a teď dostali vlastně všechny úřady pokyn, aby to vyhlásili v rozhlase. No nic, takže jakmile to ten Pavel Zítko večer hlásil, že tohle se stalo na všech úřadech, no tak mi bylo jasný, že ten pokyn přišel od někud od jinut. Že ten pokyn přišel nějakým způsobem, jestli jsou propojený, Samozřejmě, pokud to studujete, pokud se zabýváte tím, co v těch látkách vlastně je obsaženo, to, co jim dávali do těla, samozřejmě v různých poměrech, tak aby to všichni neměli stejný. Ale je možné, že zrovna pracovníci tady v těch státních službách dostali dávku, která je dobře napojená na Wi-Fi, takže tenhle ten pokyn oni dostali. Je to neskutečně zajímavé to sledovat. A uh, vzpomněla jsem si právě, protože. Uh, ta protistrana vlastně rozšířila tu psychózu, že jsem to monstrum, který odsuzuje tady to zabodávání a tyhle ty záležitosti, uh, neodsuzuju. Jenom, informuju, jenom jsem informovala o tom, co to v sobě obsahuje a kam to povede. A sami, jestliže sledujete počty obyvatel nad úmrtí a všechny tyhle atributy, které to sebou nese, ty uh, obrovské zdravotní obtíže, totálně rozsakrovanou imunitu lidí, šlemy v mozku, sraženiny, hrůzy, prostě co se jim dějí. Takže pokud tohle sledujete, tak vám to musí do očí být. Já, oni, oni v podstatě se skovávají, strkají hlavu do písku předtím a absolutně nejsou ochotní přiznat, že to, to má souvislosti. Samozřejmě, že se to snaží uh, okecávat a uh, vysvětlovat nějakým jiným způsobem. Ale bohužel je to tak a moje matka, se kterou jsem byla teď ve středu v Ikemu na kontrole, když dosedla zpátky do auta a vezla se mi domů, tak říká, hm, mám pro tebe dobrou zprávu. Já říkám, jakou pak? No, jsem v pořádku, ale mám sraženiny. Já říkám, no to je vynikající zpráva, kde pak si je vzala? No, najednou se mi tam udělali. Moje matka je dvakrát zabodaná. Mimochodem, varovali jsme ji obě dvě se sestrou, intenzivně jsme ji varovali, takže se dokonce i rozhádala se sestrou. No, říkám, výborně. Takže, no, jak jste mi to říkali, tak to mám. Já říkám, no, vidíš, a proč jsme ti to říkali, aby si to tam neměla? No jo, ale ty doktoři to nevěděli. Ty, oni to nevěděli, že to takhle bude fungovat. Já říkám, mami, ty doktoři to udělali takhle schválně to je genocida, to je na vás, je vás tu hodně. <laughs> Jaroslava, já ti nechci ohrožovat kanál, nebudu se o tom dál <laughs> vyjadřovat, ale bohužel nejsou ochotní přijmout vlastně tuhle tu informaci nebo tu skutečnost, že by někdo to na ně mohl takhle nastražit. A je pravda, že důvěřiví lidé, kteří v podstatě sledují mainstream a je to pro ně neustále zdroj informací, jediných informací o tomto světě, tak si nedovedou v hlavě srovnat, proč by to dělali, proč by vlastně jim říkali něco špatně, proč by usilovali o jejich život. A to je, zase se vracím k tomu výsledku té druhé světové války, to s tím velice souvisí a proto se snažím vlastně v těch vysíláních Přátel zpráv z galaxie zdůrazňovat, jak to historicky bylo, jak skutečně probíhal konec nebo průběh té druhé světové války a její ukončení. A objevila jsem nového informátora, který prostě už asi funguje dlouhá léta, říkal 12 let, že už má pramen poznání YouTube uh, uh, Super Soldier Talk, myslím. Uh, jmenuje se James Ring a je to účastník uh, tajného vesmírného programu, ale on je ultra super, super, voják a tady ty ultra to byly lidi, jejich DNA byla přímo vytvořena v laboratoři, bylo vytvořeno embryo s určitým poměrem různých DNA, různých vesmírných civilizací, tak, aby se z něj stal uh, nadčlověk, člověk, super člověk, který má vlastně zjitřené všechny ty smysly a schopnosti, telepatie, telekineze, uh, tele, teleportace, uh, já nevím, co všechno oni umí. No a potom je vlastně nechaj implantovat, aniž by to ty rodiny věděly do na matky, která ho odnosí, která ho začne vychovávat jako normální dítě a potom v určitém věku je vymění. To znamená, že tam strčejí zase nějaký klonovaný dítě, který je stejný a tady toho supervojáka si ade a jde na výcvik zhruba kolem 7 až 13 let. No a tam se vlastně v rámci těch tajných programů snaží jim rozdvojovat osobnost, absolutně odličtit to jejich vědomí, zbavit je nějakých těch lidských citů, ale naopak jim vytvořit extrémní psychické poruchy, tak aby byli schopni tady těch nadlidských výkonů a mohli si s nima vlastně dělat, co chtějí. Dělá se to pomocí naprosto brutálních technik, Mám na stole teď rozpracovaný video právě o tom, co James Ring vyprávěl na Secret Space Conference v loňském roce, v roce 22. Tahle ta tajná vesmírná konference se bude konat zase v září 2023 v Las Vegas a já si zadávám do vesmíru přání, abych se tam mohla dostat, abych mohla s nima osobně si promluvit, abych mohla osobně udělat rozhovor právě tady s těmi vojáky z tajných vesmírných programů, protože to je přesně to, co mě absolutně přitahuje. Nevím, možná mám taky nějakou uh, ulože, hluboce uloženou nevědomou vzpomínku na něco takového ale řízení, pilotování prostě antigravitačního plavidla a účast tajných vesmírných programech je něco jako spouštěč pro mě. Prostě chci vědět všechno a tenhle ten člověk vypráví úplně neskutečné věci. Vypráví o tom, jak vlastně třetí říše bylo Německo, čtvrtá říše, která vznikla, byly, jsou Byly a jsou spojené státy, kdy vlastně spojené státy v rámci operace Paperclip přetáhlo 1500 plus víc, víc jak 1500 těch vrcholových vědců a, a Pracovníků nacistických programů. Byly to skutečně lidi, kteří dělali pokusy na lidech, kteří se skutečně zabývali i tím rozdvojením té lidské psychiky, ale vyvíjeli i antigravitační plavidla. Měli absolutně neskutečný, neskutečnou škálu různých technologií k dispozici, které, které získali právě kontaktováním různých negativních skupin mimozemských a Našich pozemských, které vlastně žijí odděleně, jsou to takové ty odtržené civilizace ve vnitřní zemi a všude možně okolo. A pátá říše vznikla v Antarktidě, kdy část vlastně tady těch nacistických pohlavárů, řekněme, se přesunula do Antarktidy, kde pokračovali v těch výzkumech a v tajných vesmírných programech a rozšířili se v rámci Dark Fleet neboli Nachtwaffen temné flotily na měsíc a Mars, ale to už bylo ve spolu, spolupráci s draky a s šedými takže tady tyhle ty záležitosti ten James Ring tam vypráví v naprosto podrobných událostech dokonce tam vyprávěl, že všechny ty super vojáky a ty vůdce těch nacistických programů, které kteří vlastně pokračují dál, oni se přesunuli, teďka ty elity vlastně utíkají měsíc, Mars a potom se usazují na asteroidech, kde jsou v současné době odtržené civilizace, stejně jako na Marsu je odtržená civilizace a oni se ztráceli hodně osoby v těch, počkejte mi tady telefonuje kolegyně, Uh, stráceli se hodně osoby ve Spojených státech, byly tam únosy a miliony, miliony osob se ztrácelo a potom se ukázalo, že nejen na pokus je potřebují, ale v těchto odtržených civilizacích potřebují obrovské množství personálu. A oni je tam přiváželi a ti ostatní se ptali, kde se pořád ty lidi berou, tak jim vždycky řekli, jo, to je z kolonii, to je tamhle odsud, protože všem těm uneseným a všem těm, kteří byli přetransportováni do těch otržených civilizací, které mají svoji zákony, které mají svoje platidla, vlastně je tam otrocký systém, kdy tady ty nacisti v podstatě je zneužívají na práci, na pokusy, na bojování v jiných plan na jiných planetách, aby nosili, já nevím, různé nové technologie, kradly nebo uh, přinášeli, uh, řekněme, suroviny nebo takové ty věci. Obchod jo, s otroky je velice rozšířen do galaxie, tady právě v rámci těch negativních skupin. Tak oni jim nakecali, že planeta Země byla zničena jadernou, jadernou katastrofou, a proto se nemají kam vrátit. Jenom proto, aby vlastně eliminovali pokusy tady těch unesených se vracet někam, protože jim řekli, ne, tam je prostě konec, tam se nesmí, to je zakázaná zóna, vysoce radioaktivní, tam se nedostanete. Jo, takže o tomhle tom ten James Ring vlastně v těch videích mluví a vlastně jsem to začala říkat, protože jim zvyšují IQ tady těmhle pozemským Vrcholným představitelům těchto negativních programů zhruba na 260, protože všechny ty ostatní bytosti těch ostatních civilizací mají IQ 700 až 900, takže i tak je vlastně pro ně lidská bytost. Uh, mravenec, prostě úplný debilové. Jsme proti ním s tím IQ, ale na druhou stranu, my máme tak neskutečný mix DNA v sobě, že nám říkají, že jsme andělé v lidském těle, protože my, jako lidi, lidi, skuteční lidi s lidskou duší a, a s lidským potenciálem, jsme obrovsky transformující bytosti. V nás je obrovské světlo a schopnost, protože jsme humánní, že máme soucit, máme empatii, dovedeme všechny ty negativní věci rozpouštět a vlastně transformovat na pozitivní ve chvíli, kdy si to uvědomíme, že tohle to vlastně umíme a že umíme tvořit pozitivní budoucnost. A to je vlastně teď ten náš nejdůležitější úkol. A teda nevím, kam se ten Jaroslav ztratil, jestli ho tady ještě máme. To mě tady nechá si 6 hodin povídat a bude to... Tak co bych ti do toho skákal, když jdeš takhle jako... Já bych to tě to chtěla neměla. taky dneska poslouchat, protože mě ty tvoje vhledy nesmírně nabíjí a uspokojují povídej. Dobrá, v pohodě. Ale první, co jsem si tady poznamenal, tak byl termín píchačky, jo, ty jak zmiňuješ to zabodávání, tak já, já, jsem to přejmenoval na píchačky, protože mně přišel ten obraz, že to taky bylo povinný, že jo. Jsi taky musel, pochopitelně, když jsi někam chtěl přijít a pak jsi chtěl nějakou odměnu za to, tak si jsi musel píchnout, že jo. <laughs> Při odchodu to samý, vlastně, jako aby to bylo spontánní. A já teda bohužel v tomto případě mám úplně stejnou, jakoby, zkušenost, co se týká rodiny. Moje maminka byla, myslím, dvakrát, jestli se nepletu. Nedostali jsme se do nějakého konfliktu, naštěstí už se známe, jakoby léta, ona ví, čemu se věnuje, respektuje to takhle. Stejně jako já respektuju to, že ona se tomu nechce věnovat, prostě to je její život, ale máme spolu opravdu jako dobrý vztah tak tohle bylo její rozhodnutí a měla tam takový ten, takový ten jako záchvěv takového pocitu, že by nám to mohla jako doporučit, víš, my jsme to odmítli úplně všichni, u nás v rodině nikdo, ani tchán, tchín, nikdo takový, u nás v okolí prostě neprošel tady tím a opravdu uplynul relativně krátký čas, mamince se rozjeli obrovitánský zdravotní problémy, co se týká, nebudu jmenovat, ale všeho možného, jo, zatím no. ne něco život ohrozující, ale opravdu jako a přijela Není to tak dlouho, může to být půl roku, necelý, opravdu jako s přesvědčením toho, že je tak vděčná, že jsme ji neposlechli, nebo že jsme nedali na ty její doporučení, nebo takhle. Mm. A to pracuje ve zdravotnictví, říká, že je naprosto přesvědčená, že to je opravdu z toho a že není jediná. Takže bohužel, když se to takhle řekne, na druhou stranu bohu díky, protože za to mamince v úvozovkách něčem otevřelo jako očička, takže jak už dříve, a to byl obrovský progres u ní, co jsem pozoroval, tak to bylo v rámci chemoterapie. Jo, když já jsem začal nějakou alternativní medicínu a tyhle věci, tak říkal, jsem se prostě zbláznil, jak chci léčit bylinkama tyhle věci, nebo energii ještě navíc a podobně, jako, nebo změnou programu v mysli, jako, že jsem se jako zbláznil. Pak začala přicházet na to, že na to pravděpodobně něco je, a pak sama přicházela i s tím. My jsme nejvíc byli rozporu s tou rakovinou protože jsme v rodině měli nějaký úmrtí tohohle typu, takže to bylo takový jako čerstvější téma, anebo jako, co se nás týkalo. A není to tak dlouho, co přišla uh, s tím, že dneska to už vidí tak, že není zázrak, že někoho ta chemoterapie vyléčí, ale že ji přežije. Jo, že to vidí úplně z jiného úhlu pohledu. Takže taky změnila úhel pohledu. Jo? a to je přesně takový to, že když na první pohled my můžeme mít pocit, že se v tom prostoru vlastně jeví něco, jako že je proti nám, nebo že se nám nedaří, nebo že, nás, že nás jako, že se něco nám hroutí, nebo takhle. On to ve skutečnosti ten vesmír opravdu jako poskládává tak, aby to ve finále bylo pro, na, pro náš vlastní prospěch. Jenom když jsme tomu otevření a připouštíme tyhle možnosti, je to úplně stejně, jak si zmiňovala ty na tom začátku. Vlastně. Když si ho tak vezmeme, tak jako co se stalo, jako tě a vyhodili z práce, kterou si milovala a jako odváděla se tam podle toho, co ty hovoříš, tak opravdu jako poctivou letitou práci, která prostě nesla ty plody. Jo, a to je, to je zrada v podstatě. My jsme se o tom nedávno bavili, že zrada je hodně téma prostě jakoby českýho, národa nebo takhle. Že i já individuálně jsem na tohle byl asi nejháklivější v životě, zrovna tu zradu. Takže říkám, že je to pravděpodobně něco, co bude kolektivní. Jo? Že když se nám stane cokoliv jiného, to může být spoustu jako věcí negativních, ale ta zrada je taková, taková fakt palčivá práce, ať už to je to Bílá hora a tak dále a tak dále. Takže tam máme prostě ten pocit něčeho takového, co nás ovlivňuje pořád kolektivně a skrze nás se to takhle čistí. A ty si krásný příklad toho. A jsem rád, když někdo hovoří o sobě. Ne, že bych chtěl být důležitý, já taky často hovořím o sobě, ale protože dáváme úplně normální lidský příklady toho, co se děje všeobecně všem lidem, jenom to má jiný kulisy. Jo, a je dobré si to uvědomit, jak se k tomu stavět. Po každý se můžete dostat v životě do situace, která se vám může jevit jako problém, ale záleží na tom úhlu pohledu. Pokud vy se na to podíváte jako na příležitost, vlastně v podstatě přetáčíte čas. Já to zmiňuji, takže typický příklad. Rozejde se s vámi partner nebo partnerka, vy jste z toho v háji, za tři roky se podíváte zpátky, nebo partnera nebo partnerku potkáte a řeknete si, díky bohu, že už s tím člověkem nemám co dočinění, jako Ale ta situace v, ten, v tu chvíli rozchodu byla úplně stejná. Vy jste jenom schopni potom vidět s odstupem času. Jo, někdo to nemá za tři, někdo to má až za pět třeba, jo. Ještě tři je pořád tak jako ve smutku a, a taky to vnímá přesně jako zradu, proto to je takový téma. Takže nedokáže. A pak si říká přesně tady to. A my máme možnost, když víme, můžeme použít normálně logiku nebo selský rozum. Já když vím, že nějaký pocit z dané situace přijde zákonitě, protože to mám vyzkoušený během toho života. Tohle, tohle prožil každý z nás desít, desetkrát, stokrát, prostě, možná tisíckrát v životě, každý z nás. Tak si řeknu, takže pokud vím, že na to budu koukat z úhlu pohledu za pět let takto, tak si přece můžu dovolit se logicky na to koukat i hned jako ten dar, nebo díky bohu, že se mi tohle stalo. A je to opravdu jenom o úhlu pohledu kolikrát vycházím skutečně z té praxe letitý, kdy ke mně chodili klienti na nějaký konzultace a podobně. Měl jsem možnost potkat skutečně jako tu nejpestřejší paletu jako lidí s různou škálou naladění, problémů. Opravdu já si snad nepamatuju jako téma, s kterým bych se jako nesetkal, ať už ve vlastním životě v rámci nějaký praxe. A kolikrát to skutečně bylo jenom o jiném úhlu pohledu protože na sobě pracuju roky a poměrně poctivě, tak jsem se dostal do nějakého jiného stavu vědomí, kde já ty situace, já je nechci vidět jinak. Já je u toho člověka vidím jinak automaticky. A nechápu to, že ten člověk je vidí tak, jak je vidí on. Třeba z pozice té oběti nebo takhle. Já to vnímám prostě z pozice toho tvůrce. A já mu jenom popíšu, jak jeho život vidím já mými Očimi, očami, oča očimi, očima, <laughs> když on mi o tom životě vypráví. A je zvláštní, že já si neumím představit to vidět jinak. Zatímco on mi popisuje, že to, jak to vidím já, mu dává smysl chápe to vlastně najednou úplně, jako mu to otvírá ty oči. Ale nikdy ho to nenapadlo, že by se na to dalo takto dívat. A říkám, to je zajímavý, jako jo, že je to koliká skutečně jenom se na to podívat z jiného úhlu pohledu. Koliká proto potřebujete terapeuta nebo kamaráda nebo kamarádku nebo někoho, kdo v podstatě vám ukáže tu situaci jenom svým pohledem, protože je nezaujatý v té situaci. Jo, není jeho tam ponořený, není v tom úplně jeho, namočený. Jeho, se to tolikero vlastně jako netýká a hmm. už to samo o sobě přináší vlastně nějakou úlevu. A další hmm. věc, co jsem si tady... Počkej, uh, já k tomu ještě něco řeknu, Jarošku, ne, než tady od toho odběhneš. Jo. To jsou přesně ta učení, třeba Ošo a tady ty další. Já jsem to četla jako teenager, mla, mlaďoh, a vlastně to byla teorie. A teď, pokud si to zvědomíme a pokud nějakým způsobem už to máme v tom srdci, ne v hlavě, ale vlastně nám to spadne až do toho srdce, tak tady je krásný příklad, jak se to používá v praxi, že v podstatě se od toho oprostíš, že tam ty emoce už do toho nedává, že máš vlastně uh, stažený někam jinam, prostě není to tvoje vlastnictví. Ty to jenom vlastně spravuješ nějakou dobu a posouváš to dál. Nic tady na téhle planetě není naše vlastnictví. Tím pádem bychom se k tomu měli takhle chovat, jako z péčí řádného hospodáře. Ale pokud to to, ta, ta, péče nebo to, ta zpráva končí, tak tím pádem nenechávat tam ty emoce v tom, nenechávat tam to vlastnický, sobecký e, chtění nebo vlastnění, ale poslat to dál, prostě opečovat to, co nejlíp umíme, ale poslat to dál, ať to, ať to žije zase jiným životem. Ale Vnitřně, když jsem předávala ten třetí den, to nejdražší technologické zařízení, a neutíkej nikam, já to nebudu mít tak dlouhý. Jo. <laughs> to nejdražší technologické zařízení, tu čistírnu odpadních vod, kterou jsem ještě dovybavila kalovým hospodářstvím, je to zařízení za, já nevím, 30 milionů. A když si vlastně to tam prožívám pořád dokola, když tam přijdu, jak jsem to vyrvala skutečně ze země, jo? to bylo tak složitý to zrealizovat, tu rekonstrukci a dát to dohromady a, a, trvalo to, já nevím, pět, šest let a pak to začalo fungovat a vypouští to krásnou čistou vodu a šetří to peníze, protože ty zvodně líkaly, nemusíme vyvážet externí firmou cisternama, ale můžeme si je odvodnit a už to vozíme jako takový logr na našem vlastním autíčku na kompostárnu zůstává vlastně ty, ty výkaly vlastně zůstávají tady v tomhletom prostředí, dají se na kompostárnu a zase se to vrátí zpátky do polí, který nás obklopují, zase se s tím vylepšuje. Ta Takže z toho jsem měla obrovský rad... obrovskou radost. Jo? Pro mě to nejsou jenom technologické zařízení, pro mě jsou to pomůcky, jak vylepšovat ekologii nebo jak vylepšovat ty kroky, zanechávat co nejmenší uhlíkovou stopu a tak dále. Takže v ten moment, kdy jsem předávala tohleto zařízení, tak najednou jsem tam měla takový to nutkání. Jo, jak mi to bylo líto, že vlastně to svoje dítě dávám takhle v šanc někomu, kdo třeba... No, tak. Takže... Uh... Prostě takhle to je, ale ten vesmír přesně ví, co má dělat, takže nechávám to, odprošču se od toho energeticky se od toho vlastně odstřihávám. Ale je to přesně tak, jak říkáš. Jo? Ten úhel pohledu je to nejdůležitější. A my máme každý den minimálně milionkrát, svobodnou volbu, jestli zareagujeme tím způsobem, jak máme naprogramováno na první dobrou, že začneme prostě řvát nebo reagovat negativně, a nebo se nadechneme, napočítáme do deseti a začneme používat trošičku jiný způsob reakce a jak si napočítáme do deseti, tak ono to trošičku odpadne, odpluje a najednou to vidíme trošku jinak. A je dobrý, když to přejde odsud tady do toho srdce. A najednou se to řešení nabízí úplně pohodový, krásný, obejmeme se, je to všechno v pořádku, v cajku. Ovšem ta druhá strana, která to takhle nemá, tak ty stojí. A maj absolutní v okno, vůbec nevědějí, co se děje, protože to nečekají, protože jim tě úplně zabiješ ty jejich plány, jak budou zase jako útočně dál do tebe, jo, jak tě budou likvidovat. Je to, je to prostě střed dvou světů a musíme je to naučit, no. Ok, já jsem chtěl udělat takový forek jako, že bych zase jako, neutíkej mi, <laughs> než bych tam šoupil, <laughs> ne, tak říkám, nebudu zase tak jako ne, Škodolibé, ne, ne, jako, ne, škodolibé ne, jako v úvozovkách. <laughs> <laughs> já, já bych rád poukázal na jednu věc, to, co ty zmiňuješ, je vlastně jako fantastický fakt a já to připomenuji, že už jsme spolu o tom jako hovořili, ale víra, hory přináší. To je dáno, to je psáno, to je prostě fakt jo, v tady tom. Proto se můžeme podívat, prostě, co se tady děje. Spoustu lidí prožívá to, co tady prožívá, protože v něco věří. Ale nevědomně věří v něco, co je destruktivní vůči jejich vlastní osobě nebo prožívání vlastně jakoby, toho života tady. Ale víra je fantastická v tom, že vy si víru můžete vybrat. Stejně jako když jdete do nějakého krámu, tak si vyberete, jestli chcete salám nebo vyberete tohle. Úplně stejně si můžete vybrat, v co chcete věřit. A vy se můžete rozhodnout teď hned, úplně v pohodě, bez jakýchkoliv podmínek, nepotřebujete nic splňovat nebo takhle, že prostě přestanete věřit všem těm blbostem, kterým jste věřili už od malička, opravdu od toho zrození. Já a mnoho terapeutů, mých kolegů a známých a podobně se shodujeme ve většině případů na tom, že člověk začíná trpět ve chvíli, kdy uvěří nějaký blbosti. A potom neustále na tu blbost naráží, ne proto, aby si ji potvrzoval, ale aby se mu upozorňovalo na to, proč trpí. Jo, kde je ta cesta? Ne řešit to, nebo důvěřovat tomu, nebo si to utvrzovat, protože se mi to pořád děje. Ale abych věděl, co potřebuju z toho života odmazat, co mi přináší ty trápení. Protože v každém člověku je neustále nějaká přirozená touha, nebo ve většině lidí, být šťastný. To je prostě nějaký směrování téměř každé bytosti na, tom, na, na tomhle světě. Hledáme to štěstí. Jo. Takže i uvnitř sebe máme nějaký takový tichý hlas, který vůbec třeba nevnímáme, nebo nějaký přání, který vysíláme do toho vesmíru neustále. A to je, chtěl bych být šťastný, chtěl bych, aby se mi žilo lépe, chtěl bych a tak dále a tak dále. A to, co ten vesmír dělá, je, že nám i hned vytváří podmínky pro to, aby jsme to mohli uskutečnit tím, že nám ukáže to, čemu se potřebujeme vzdát, nebo čemu máme přestat věřit jako těm blbostem, prosím vás. To nejsou věci, které přicházejí k tomu, abyste je řešili. Ty se přicházejí ukázat proto, abyste věděli, co máte opustit co vás zatěžuje, co vám přináší jenom ty právě ty starosti. Jo, to je taková pas, kdy člověk, no ale já, mně se to děje pořád, no právě, to se ti neděje, ty se v tom utvrzuješ, protože se ti to děje, ale děje se ti to pořád, aby si věděl, co máš nechat plynout. Jo, on se ti ukazuje ten problém. Já chci být šťastný, bav problém. Aha, protože mám problém, můžu být šťastný. Ne, potřebuju věřit v to, přestat věřit tomu, že mám nějaký problém. Třeba v tomto případě nějakého konkrétního typu. Změnit ten úhel pohledu, dostat se do toho nadhledu, jo? sebrat k tomu tu odvahu, to je to odvážit se, jo? sebrat tu váhu, vyvážit situaci ve skutečnosti. Jo? Jak se povznesete, jedině, že se zbavíte obav nebo nějaký váhy. Jo? To je ten způsob, jak se dostáváte do toho nadhledu, abyste byli jakoby výš, jo? skrz tu odvahu. Tady to vlastně nějakým způsobem podstupovat. Takže celkem úplně jednoduchý praktický jakoby, řešení k tomu. Přestaňte věřit blbostem. Ale abyste přestali věřit blbostem, nejdřív ty blbosti si musíte uvědomit, a nebo si je jako klidně i onálepkovat. Jo, a já vám doporučuji, řeknete, dejte tam 99% všech věcí, co vám kdy říkali rodiče o vás samotných, protože vás nikdo nezná. Jediný, kdo vás může znát, jste vy, ať to jsou vaši rodiče. Takže když vám říkali, jsi takovej, taková, tohle ti nepůjde, tohle ti jde, v tomhle budeš skvělá, v tomhle budeš špatnej, rovnou to smažte, jak kdyby vám nikdo nic takového nikdy neřekl. A dejte si tam to, co byste tam chtěli mít sami. Já jsem to říkal, že někdy jsou situace u některých prostě typů osobností takový, že skutečně není v úvozovkách v nějakém daném momentu nebo termínu nebo v časovém úseku možné s tou rodinou navázat nějaký smysluplný kontakt a ty věci si jako vyříkat. Jo? Prostě to tam není ten prostor z té druhé strany. Ale vy to můžete udělat sami. Fantastický na tomhle životě je, že vy k tomu nikoho nepotřebujete. Můžete si představit, jak by mělo vypadat vaše, vaše, výchova už od dítěte, kdyby byla ideální. Představte si svého ideálního rodiče v nějaký představě, koho byste tam chtěli mít klidně jako osobu, to je úplně jedno, a jak by vás měl vychovávat, co by vám říkal, jak by se k vám choval, co by vám poskytoval. A všechno tohle, když si se píšete klidně nebo si jenom představíte, tak tohle jenom vemte, ono to je úplně jednoduché, ten tenhle balíček těch věcí a začněte si to poskytovat sami. Přesně tady to, co byste potřebovali. Chtěli, chtěli jste víc chvály, OK, víc se chvalte. Prostě začněte se chválit, koukejte do zrcadla, nebo si to říkejte pro sebe, nebo si to zpívejte nahlas, jak jste úžasní, jak jste fantastický, jak se vám tady daří, jak je požehnáním pro tento prostor, že se vůbec vyskytujete na téhle planetě, jak jste úžasní svojí jedinečností, cokoliv, co vás vlastně v tady tomu úplně napadne, co byste si fakt přáli, tak si začněte dopřávat sami. Máte pocit, že jste si nikdy nemohli nic dopřát? Děte a kupte si to. Kupte si to za odměnu. Nemějte k tomu výčitky. Berte to, že na to máte prostě právo. Jo, to je prostě vaše nescizitelné právo si dělat v úvozovkách radost. Takhle jednoduchý, jenom jeden z výčtů tisíce způsobů, jak můžete v svůj život výrazně posunout někam, kde si ani momentálně neumíte představit, že by třeba mohl být. Ale první musíte věřit tomu, že to je možný. Pak můžete, nebo v úvozovkách musíte, ač to slovo nemám rád, ale můžete, je to vaše volba, si uvědomit, co všechno, jaký přesvědčení vás v tom životě limitují, kde jste nabrali ty hromady těch blbostí, kterým věříte. Věříte, že je tady štěstí jenom pro vyvolený, že bohatý musí být jenom, jenom podvodníci, že šťastný člověk je prostě iluze a, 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 bohatý se musí sedřít nebo krát. Cokoliv, co vás nějakým způsobem omezuje, prostě se teď rozhodnete, to je blbost a já ji odmítám věřit. Tečka, nic víc nepotřebujete. Ono to zmizí. Ono se to občas tak jako připomene, takové to vaše jako minulé já a nebylo ti líp tady v tom jako stavu toho utrpení, po se na chvilku vrátit. Ne, děkuji, jo. Nevěnuju tomu již pozornost a jdu dál a vy potřebujete jenom pár nějakých zkušeností, o kterých se můžete jakoby opřít z hlediska praxe. Abyste to prožili, protože pak už to není víra, pak je to fakt, pak je to zkušenost, pak to nevěříte, pak to víte. Já vám tohle opakuju neustále moje nějaký v do doporučení, ať o někdo stojí nebo nestojíte to je každý svobodná volba na to buď koukat, nebo to vypnout, nebo koukat na něco jiného, protože vycházím z vlastní praxe. Tyhle věci jsem prožil a prožívám je neustále. Proto to u mě není, že to je víra. U mě to je, že vím, že to tak je. A jestli to ví někdo jinak, to je jeho problém. To mě vlastně nezajímá. To je jeho věc, co on si vytváří. Já vím, že to nevytváří takhle individuálně. Pro mě to je prostě fakt. Ale taky jsem pochopitelně musel začínat vírou. Jo, tím, že jsem si musel dovolit uvěřit. Problém byl v tom, že já nejdřív čekal ty důkazy. A pak, že se rozhodnu věřit. Ale první musíte uvěřit a pak přijdou ty důkazy. Takový ten typická hláška, takový to pře na toho Boha, že jo? jo. Přesvědč mě o své existenci a já uvěřím. A Bůh odpovídá, uvěř a já tě přesvědčím. Jo? Nebo ti ukážu. To je přesně ono, že my často zaměňujeme ty kroky, že nejdřív něco musím jako dostat a pak teda pro něco udělám. Ale vy to děláte pro sebe, takže jediný od čeho chcete něco dostat, jste sami od sebe. Jo, takže sami sobě dopřejte tu možnost se osvobodit. Je to opravdu taky jednoduchý. Nehledejte komplikované situace. Nehledejte nějaký globální proměny. Nepotřebujeme tady nějaký super díry, kde nám se budou protit prostě proudit armády andělů a všechno temno tady prostě vyhledí. Nic z toho nepotřebujeme. Potřebujeme jenom změnit to nastavení uvnitř sebe, protože my bez výjimky jsme všichni tvůrce své vlastní reality. Takhle to je jednoduchý. Ale chápu, že pro spoustu lidí tohle nabití té moci, to, že vy si uvědomíte, že jste opravdu tvůrčí částí té božské realizace tady v té hmotě, že vy jste opravdu tím božstvím v nějaké určité části, to znamená, že máte částečně i tu božskou moc. To je přetvářet tu realitu. Tak k tomu prostě potřebujete tu odvahu, jo? Protože na jednu stranu tu budete mít program, že to je ale jako rouhání a to je jako, to se nehodí a musíte být pokorný a tohle prd. Jo, my jsme připosraní a pokory máme až nad hlavu, jo, ale právě náboženskýma tlakama, prostě sektářským vymýváním mozku, Programy. aby nás mohli prostě lidi jednoduše ovládat. Tohle není nic nepokorného, to se blížíte jenom realitě tomu, kdo jste. Na to máte mm. plné právo takhle o sobě uvažovat. Je to naprosto v pořádku, jenom se dostáváte do nějaké jakoby vyrovnané, vyrovnané roviny existence, v který byste normálně byli, pokud byste nepodlíhali vlastně, tady těm vlivům. Jo, až takhle to je jednoduché, ale chápu, že přijmout tu obrovitánskou zodpovědnost je něco strašně těžkého. Já jsem to taky prožíval. Představte si, že já jsem prožil 13 let v pekle a teď jsem musel přestat hledat výnika toho všeho. A já tam měl výníka na každém rohu. Máma mě chtěla zavraždit, démoni mě pronásledovali, s mi prostě říkali, jak se za, za, sebe vraždím. Jo? Nikdo mě tady neměl rád, všichni byli hajzlové, všichni byli prostě, nebo byli úplně úžasnější než já. Prostě celý svět byl úplně proti mně. A já jsem musel říct a vzít ten fakt a říct si, tohle je sice úplně strašný, co jsem tady vytvořil prostě. Ale dítě to vypovídá o tom, jakou neuvěřitelnou mám moc a mám to prakticky v ruce já to najednou vidím, jak jsem mocnej, ne nemocný, ale mocnej, jenom jsem tu moc používal proti sobě. Takže jsem přijal zodpovědnost a řekl jsem si, aha, no vytvořil jsem si tady teda neuvěřitelný peklo, jako o tom žádná. No ale pokud jsem to vytvořil já, tak mám pochopitelně stejnou míru kompetentnosti i moci i síly to přetvořit v nějaký opak, když si uvědomím, že to tvořím. Jo, v tu chvíli přijmete zodpovědnost, je to, co na první chvíli může být jako zatěžující, ale po nějaký chvíli jenom zjistíte, že ono to je přesně ruku v ruce spojenou s tou mocí. A najednou opravdu ten svůj individuální vesmír začnete přetvářet a skutečně se ty změny začnou dít. Já kdybych, kdybych o tom čet, kdyby mi o tom někdo vyprávil, kdybych o tom někde slyšel, nebo kdybych o tom viděl nějaký vyprávění nebo takhle, tak bych si nedovolil nikdy to veřejně někomu říct, ale protože to žiju, protože pro mě vím, že to takhle existuje, tak si dovolím o tom hovořit. Jo, kdyby to bylo nějaký, někdo slyšel, někde jsem, ty, to by mě hamba fackovala. Někde to vydávat za nějakou zkušenost, protože to bych si prostě odsral, já to prostě vím. A ne proto, že bych byl někým potrestaný, ale protože mám tak intenzivní svědomí, že bych si to vlastně jako nedovolil sám. Já bych si sám si to nechal sežrat vlastně, jo. To vím prostě, že jsem takový blbě připockivělý, ať to na mě jako kolikrát nemusí jako vypadat, ale ty moje vnitřní motivace a to, co, proč dělám a jakým způsobem dělám, tak je vždycky podmíněno velice intenzivním pocitem prostě jako svědomí, který mi to buď Dovoluje nebo ne, a řekl bych, že v některých případech je až moc přísný na mě. A taky vím, že to vytvářím sám, jo, ale už vím, že to tvořím sám, takže s tím můžu nějakým způsobem operovat nebo tak. Není to nic tak komplikovaného jestli k tomu chceš něco dodat k mému monologu, nebo příště to můžeme udělat takhle, že zase si tady udělám já takhle, víš, jako prostor, aby ty měla tam třeba jako odpočinek, že to bylo vyrovnaný. Mně se moc líbí, jak to vlastně převádíš do praxe a do těch jednotlivých kroků, že to rozebíráš na ty molekuly a dáváš lidem možnost, jakým způsobem to můžou vlastně začít praktikovat. A Tohle je v podstatě náš úkol: nás všech dávat příklad, nastavovat zrcadlo a ukazovat, jak je to možné vylepšit. Protože naprosto přesně, jak si řekl, my jsme ta božská bytost, my jsme ten tvůrce. Samozřejmě tady spoustu kolem jin, spousty jiných tvůrců a někdy se ty plány kříží. Ale i když se ty plány kříží, tak potom najednou nám může svitnout to, že ten náš třeba není úplně tak dobrý a že existuje milion dalších, který jsou pro nás ještě lepší. A naprosto zbožňuju tady ty tvoje vhledy, protože tím, že seš terapeut, že máš dlouhodobou praxi a ne jenom ze svého života, ale i z těch reakcí těch ostatních klientů, tak si myslím, že to je neskutečně cený a věřím, že v komentářích to tam posluchači vždycky naprosto oceňují. protože jsou to věci, kdy se to klubko zamotaný rozmotá, začne rozplejtat, rozmotávat a vlastně se to rozebere na ty nejmenší, nejjednodušší kroky kde začít, kam vykročit, jak si to zvědomovat, jak si to uvědomit. Já třeba teď chystám vysílání v pondělí s Ivet de Martini. Ona je dlouhodobá feng shui, já nevím, to řekne, praktikantka, terapeutka, nevím. A ona právě nám nabídne spousty takhle jednoduchých kroků, jakým způsobem vlastně vylepšit svůj vlastní život jenom tím, že začneme uklízet v sobě, uklízet kolem sebe, trošku přeskládáme ten svůj život, ten úhel pohledu a najednou se začnou dít věci. Chvilku to budeme pozorovat a pak můžeme pokračovat dál a tohle to je přesně to, co ty si řekl na té mentální rovině. Protože to vychází z té praxe, je to jednoduché. Já teď vezmu jeden příklad rovnou, co tady je. Momentí, že jsem se ho tady zahlít od Alenky, jo. Není to tak lehké se upřímně pochválit a mít se rád, keď, výchova a tak dále a tak dále. Prosím vás, podívejte se na ten začátek. Není to tak lehké. To je přesně ten prvotní program. Pokud věříte tomu, že to není lehké, tak to lehké nikdy nebude. Vy si můžete uvěd uvědomit, že to je víra v blbost, že jste uvěřili blbosti, že to je komplikované nebo složité nebo jenom pro někoho. A vybrat si, že v tuhle hovadinu už věřit nebudu. A nebo věřte v opak, který to vyrovná, případně tu negativu smaže. A to je tak, věřím v to, že to je naprosto přirozené. Věřím v to, že nic jednoduššího a lehčího tady být ani nemůže, protože to je dané noji existencí. My si bavíme o tom, vemte si tu základní otázku. Spousta lidí se chtějí naučit být sami sebou co to je za koan, co to je za hovadinu, jak se chcete učit bejt sami sebou. A navíc to máme tu nejkomplikovanější věc jakoby v tomhle životě. No ono to není tak lehký být sám sebou. Tam kurňa ty, jak by to mohlo být komplikovaný asi jo. To je přece úplná blbost. Já rozumím tomu, že jste prožili 10 tisíc příkladů toho, že to je strašně těžký. Ale to jste prožívali, protože se vám ukazovalo, co máte opustit. Jak jsem o tom mluvil v začátku. Přestat děl, v to věřit. Děl, děl. Pak vám to půjde. My neděláme kolikátní cíliony, že se střílíme takzvaně do vlastní nohy a pak na tu bolest naráváme. A není řešení to furt obmotávat dalším a dalším fáčem. S, jako počátkem je, že se do té nohy přestanu střílet. Nebo typický příklad, že se snažíme rozjet s autem, ale máme zataženou ruční brzdu. Jo, to je, ono to jde i tak, jo, ale přesně to je to, proč se těm lidem nedaří jako dlouhodobě, nebo proč to tak jako trvá, nebo proč je to takový jako táhlý. Protože my upřímně nemáme odvahu na to, si říct, že to je jednoduchý, protože se bojíme nějakého trestu, nebo si myslíme že, myslíme že, si to máme nějak zasloužit. Prosím vás, kdo z nás si v tenhle moment zasluhuje kyslík? Do jaký míry jste si zasloužili míru kyslíku, která momentálně proudí do vašich plic? Tenhle vesmír není postavený na tom něco za něco. Jo? Ani to nejpodstatnější, co nám momentálně třeba umožňuje žít a existovat v tady tom prostoru. Ani tohle není podmíněný něčím. Vy se nemusíte modlit, vy o to nemusíte žádat. To se děje automaticky, děje se to, protože na to každý má právo. Právo na život, ale takové to úplně to, to dané, ne to, co mi tady někdo řekne, nebo že si myslí, že má můj život pod nějakou kontrolou. To si může strčit vítekám, protože to nemá. On to bude mít až ve chvíli, kdy já uvěřím té blbosti, kterou on mi tvrdí, co tu chvíli tam jít bude. Ale můžu říct, že takovouhle hovadinu se vyprávě někomu jinému. Mně to je prostě ukradený. Co ty tady meleš něco nějakým, jako, že já tady rozhoduju o tom a když neuděláš, tak já udělám. Tam si dělej, co chceš. Vole. Jo, a, toho, a co když se to stane? No nestane. Prostě se to nestalo. Já jsem jasný příklad toho, že se to neděje. Pokud to nepřipustím prostě jako, jako, realitu, pokud já odeberu ty kompetentnosti, které jsou na těch lidech jenom z toho důvodu, že já jsem se rozhodl jim je předat, tak náleží zpátky mně. A ten člověk mě v žádném pod kontrolou nemá. Ani náhodou, to je jenom iluze. A všechny ty věci, které vám tam budou naskakovat, ale když a ono takhle, a 10 tisíc příkladů, to jsou přesně ty blbosti, které rovnou můžete vymazávat. Jo, co vám teď naskakuje, proč to nejde? Rovnou si takhle očkrtávejte, nebo to rovnou gumujte, prostě jenom ať to jde přes takovou velkou gumu, jo, ty pochybnosti, hop, rovnou to filtrujte, jak to mizí. Prostě. A rovnou víte, jako, co, vám to, co vás to dráží, co přesně vám tam teď v té ty momenty bude vyskakovat pokud chcete udělat pro sebe pochopitelně to nejlepší a nenutím vás, je to vaše svobodná volba, ale máte krásně tu možnost. Když vás něco irituje nebo něco dráždí, něco jakoby naskočí, rovnou vím, že to mám vygumovat, že to je krásná blbost, která se mi připomíná, v čem si bráním ve skutečnosti v tom štěstí. Jo? to je pr nic proti Alence, je to jenom jako příklad, není to tak lehké. Jo, je to možná lepší, než by byla, to je brutálně těžký. Jo? ale je tom, už je to jemnější vrstva, ale pořád toho programu, který je jenom iluzorní. Vy si můžete dovolit ho prostě přepsat na schle. docela dobrý cvičení si pamatuju, že e, doporučovala Věra Ovečko. Já nevím, z jakého důvodu, ale údajně žlutá a zelená. Jestli si dobře pamatuju, že funguje nejlíp. A můžete si představit zelenou tabuli, jak bývala ve školech, a myslím, že zlut, žlutou křídou na ní napsaný tady ten nějaký program nebo to přesvědčení. A tou houbou ho smáznete. Tady ta kombinace těchto dvou barev je nějak jako snáze se propisující jakoby do toho vědomí. Já jsem to dělal jednu dobu spontánně tak, to bylo cvičení, který jsem se naučil před nějakýma deseti lety, někdo ho doporučil a základ ke všemu je být praktik, vy to potřebujete žít, vy to potřebujete přesně. dělat, ano, ne ano. o tom jenom přemýšlet. Je Takže já kdybych slyšel dnešní vysílání, přesně to, co jsem říkal já, nebo to, co jsi říkala ty, tak bych šel a dělal to rovnou ty změny, rovnou je dělal ne v tom, že musím vzáhnout úplně všechno, ale kruček po kručku pohodlně, aby mi v tom bylo komfortně, abych si zbytečně nepřitěžoval momentálně, tak jsem ale začal praktikovat. A v jednom vysílání si pamatuju, že bylo doporučení, na to si mazat program jako v počítači. To by šlo docela dobře. Já jsem neuměl tabuli, nebo ty se neviděl. Já jsem si představil prostě program, že zapnu počítač a tam naskočí program. A ten program je, stojí za hovno, nic, ne, nikdy nic nedokážeš. A už jsem ani neskoumal, jestli to je od státy, nebo to je od nějaký učitelky, nebo to je od někoho, od nějakého kamaráda, nebo něco takového. Prostě jsem ho smazal. Nebo jsem to nechal prázdný, přesně tak. Nebo, <laughs> hodně do koše, program, ikonku. <laughs> nebo... Na schle, úplně hotovo, přesně tak. Jo. a, vy a si bylo, pak to, koš a tímhle jsem začínal. A nebo bylo dobrý cvičení, to fungovalo taky dobře. Udělal jsem si životní návyky, nebo jsem si je představil a představil, představil jsem si, že, že, to je mašinka. Já jsem, já jsem lokomotiva a za mnou každý to přesvědčení je jeden určitý vagón. A já jsem si prohlíd celou tu soupravu a řekl jsem si, tohle mi tam dělá dobře, tohle. A pak říkám, tohle ale nechci ve svém životě tahat sebou. Jo, to je věc, která. Tak jsem ten vagón odpojil. A odpil jsem další, a odpil jsem další. A nechal jsem si soupravu jenom toho, co chci. A co je mi, co mi za to stojí, si tím životem táhnout protože já proto vydávám energii jako ta mašina. Jo, a že si tam budu mít 10 tisíc jako vagónů, tak ať mi teda každý slouží. Ať jeden je jídelní, ať jeden je zábavný, ať jeden je psychologický, ať jeden je odpočinkový. Jo? Ať mám prostě ty vagonky, které tam chci. A když tam mám nějaký, kde se jako mučím, říkám, ty mučím, mu se budu dát, nepotřebuju přece. Jako. To nechci. Jako. Ani do ní nechci zvát cizí lidi, jako co já bych měl z toho, bych někoho mučil. Tak mučící vůz jsem prostě odpojil. Jo, pak jsem měl vůz plný pochybností. Jako. Říkám, tam je, ale vůbec nebylo dobře, jako, k čemu by mi tam bylo. Jo? tak jsem mu dal pryč, anebo jsem ho vylepšil, říkám, a já si z toho nechám vůz sebe reflexe. To je rozdíl. Jo, to už nebudou pochybnosti, to bude, kdy se o sobě něco dozvím. V můj vlastní prospěch. Ale aby to tam bylo akorát, aby ten vůz byl spravedlivý. Abych se tam necítil stísně, ale abych ho rád protože vím, že je mi k užitku. A dokonce si můžu ty, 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 tu soupravu vlastně jako poskládat i podle toho, kde ty vlášky chci mít, jo, které je mi prioritně nejblíž. Takže pravděpodobně velice blízko toho bude nějaká u mě jako u nějaká životní cesta, nějaké moje poslání, který cítím, že tady tím, tím mám rozhodně velice blízko bude rodina. Jo, takový ty nejzákladnější věci, jak ty mám hned za tou mašinou, abych je měl po ruce, abych tam rychle byl, když prostě potřebuji podle priorit. A pak jsem je i přeazval, během života říkám, jak je na tom dneska moje mašinka. Hele, tamhle to už vlastně vůbec nepotřebuji takhle blízko, to můžu dát úplně do zádu a možná to na příští zastávce neodložím, protože to už třeba nepotřebuju. Jo, nějaký typy. Úplně jednoduše si můžete hrát a představte si, že si takhle vlastně jakoby přenastavujete svý nevědomí nebo podvědomí. Jo, úplně krásně si takhle můžete nastavovat. Je to úplně v úvozovkách jednoduchý. Máš k tomu něco? K mašince. Máš svou mašinku? <laughs> Zatím ne, ale asi si ji nějakou vytvořím. <laughs> já myslím, že ty máš do, dobrou soupravu. <laughs> To jenom, aby se lidi představili, jak opravdu je jednoduchý přenastavovat ty vzorce v té hlavě. My to máme i vědecky prokázaný, že když si naučíš nějaký nový zvyk, takže si ti přepíše synapse v mozku a vytvoří se tam opravdu jako by ta nová cestička. Jo, vy vytváříte svůj vlastní svět tím, že vytváříte, dejme tomu to propojení v té mysli. A to nemyslím, že tady by sídlilo vědomí, ale vy vlastně propojujete a vytváříte nové způsoby vnímání té reality. A pokud si tam vytvoříte nové tikadílko na tom, jak jste úžasný, tak začnete energeticky se ladit na to pole, jak úžasný jste, a začnete to i potkávat. Pak to začnete věřit a pak se vám to bude dít a takhle přetváříte realitu. Takhle je to jednoduché, protože se říká, že by se u toho myšlení v fůzovkách mělo začínat. Já ve většině případů, promiňte, že to tak řeknu, mám pocit, že diváci, kteří koukají třeba na moje pořady, tak už jsou trošku jako dál, než aby jsme tady formulovali o nějakém pozitivním myšlení. Jo, ale jasně, je to taky nějaký základ, proto já spíš vstupuju trošku hlouběji do nějakých určitých témat a podobně. Ale přece jenom tohle je samozřejmě nějaký jakoby základ. A pokud se nenaučíte mít aspoň částečně pod kontrolou mysl, jak pak chcete dělat ty velké věci, jak pak chcete dělat tady nějaký úplnkový rituály a posílat energii jakoby někam. Nebo jak jste jako připravení někam, když neumíte ani pozitivně myslet. Jo, nebo ne ani pozitivně. Jo, to je ten první krok, ale potom myslet svobodně bez právě vlivu nějakých těch podvědomých programů, že jo? To pořád nejste svobodná bytost. Proto máme někdy pocit, že mluvíme s robotama venku nebo s automatama. No jo, ale to nejhorší, co si můžete uvědomit, že pokud si tuhle situaci uchopit konstruktivně a vycházím z toho, co potkávám ve vnějším světě, to vytvářím, tak to, že jsme nasraní na nějaký roboty, jsme nasraní na svoji vlastní robotizaci, kterou si neuvědomujeme uvnitř sebe. Ano, i pokud jsme přesvědčeni, že jsme naprosto osvícení a vadí nám v našem okolí něco, tak to poukazuje na něco nespracovaného uvnitř nás. A pokud já budu ukrzovat prstem ven, nezapomeňte, že ty čtyři prsty nebo ty tři směřují pořád na mě. A to je v dobrém, to není, já tě chci z něčeho osočit nebo já chci poukázat na tvou chybu. To je v tvé vlastní dobro. Jo, ta sebereflexi tohohle typu, aha, vadí mi to, tak možná tam bude ještě nějaký program, který mě zatěžuje. Pojďme se na to v klidu podívat, až na to budu mít prostě náladu, nebo se na to budu cítit, nebo to smažu prostě rovnou. A uvidím, co se děje. Jo, takhle je to jednoduchý. Mě tam prosím tě zaujalo to, že ty jsi zmínila ten termín dezolát a já to potřebuju vysvětlit. Protože to teď používá hodně každý, jo, ono to bylo antivaxeři, pak to bylo něco a teď tady frčí dezolát. A já nechápu, z čeho to vychází. Já jsem jako nepostřehl ten vznik. Mohla bys vysvětlit, co to je, protože já, jak se na to podívám, jako, jako já chápu, pro který se skupení, dejme tomu, je používaný ten výraz pravděpodobně bych mezi ně asi taky zapadal, jo? pokud by se někdo hodně snažil. Aby tam nezapadl, ale měl by tendenci si myslím, mě tam jako vystrčit mezi nějaký takzvaný jako dezoláty. Ale když si zamyslím, co by to mělo znamenat ten termín, tak jediné, co mi napadá, že to je opak izolátu, jako dezolát. Tam izoláta a dezoláta. A pokud jako jsem izolát, tak bych měl někoho izolovat jako před něčím, před nějakým názorem nebo něco, jo? A dezolát je něco, co rozvrací nějaký typ izolace, tak jim to přijde lepší. A vlastně bych mm -hmm. na to skoro byl hrdý, že odizolovávám tady nějaký jako globální smýšlení, nebo odizolovávám to, že se všichni musíme jako něčeho bát nebo takhle. Máš proto prosím nějaké vlastně nějaký racionální vysvětlení? Já jsem o tom nepátral a řekl bych, že ty, že to dneska použila, možná by si proto nějaký vysvětlení měla. Že já vůbec nevím, jaký debil si tohle zase vycucal z prstu. Jako. Ale jak se to chytlo, že úplně. Taky vůbec netuším, kde to vzali. Já mám totiž takový matný. Uh se mi nějak jako v té paměti vynořuje, že to bude z nějaké literatury, jo? že to bude nějaký historický pojem z nějaké literatury. Zkusím potom zapátrat, když tak napříště si to <laughs> vysvětlíme podrobněji. Já to vnímám jako uh, hanlivý označení lidí, kteří jsou zoufalí, nevědí sami, co se svým životem, jsou bezradný, vrhají svoje neúspěchy jako vinu na druhý. A v podstatě tímhle tím způsobem, tímhle slovem se snaží odrovnat všechny, kteří nesouzní s tím mainstreamovým narrativem, s tím, co se má říkat, a s tím, jak se má vnímat ten svět, jak nám stanovili jakože ti, kteří to ovládají ale skutečně to nereflektuje realitu samozřejmě jako nic co oni kvalifikují a hodnotí. Takže v podstatě v současné době slovo dezolát je naprosto vynikající hodnocení pro každou osobu, která začala přemýšlet sama za sebe, která začala vůbec přemýšlet sama za sebe a má tu odvahu. To je krásný, co si tam zmínil, že odvaha je tu váhu dát ze sebe pryč a vlastně se uvolnit od nějaké zátěže a být volný. Takže tu odvahu žít ten skutečný život v pravdě, nelhat sám sobě, nelhat nikomu dalšímu. A takhle oni označují tento typ lidí. Je to absolutně neadekvátní, zřejmě, ale význam, který tomu dali, je v podstatě pochvalný, řekněme, pro tu danou osobu. Já jsem si tady hele zagooglil mezi těmi a vyskočilo mi čeština 2.0, co mě teda překvapilo, tak to slovo, nebo tady ten článek měl být přidaný už v roce 2012 a normálně první mi naskočilo, že to je šmečko. Protože tady podle toho, co tady píšu, píšou, tak za prvý je dezolát bezdomovec nebo opilec velmi odpudivého vzhledu, zápachu a podobně. Hmm. Což je na první hmm. pohled nesmysl někoho takhle označovat, jo, když se podívám hmm. i na ty demonstrace, na nás dva, já nevím, jestli, jestli zapácháš, nemůžu rozpoznat, hele, budeme mít brzo osobní setkání, prověřím si to, kdyby náhodou stala. taky si mě můžeš očichat, jako jestli náhodou nezačínám zavádět bezolátem nebo něco podobného, že bychom měli nějak odpodívej vzad, hele, já asi... Tuším, že nejsem nějaký extra playboy nebo něco takového, ale zas tak strašný si myslím, že to zase úplně nebude. U tebe si myslím, že to je úplně to samé, že bys odpuzovala vzhledem, vůbec mi to tak jako nepřipadá. Pro spoustu lidí můžeš být naopak velice atraktivní a taky jsem se o tom jakoby dočítal, takže někdo může mít, hmm. I to je přesně vo, vo vkusu, ale jakože bychom, tohle si myslím, že nesplňujeme na první pohled, takže tomu by věřil hmm. asi jenom idiot, hmm. jo, pokud by to bylo takhle. Potom je tady za druhé, a to mně přijde teda zvláštní, že by to bylo už od roku 2012. Propag, propag, propag pardon, protagonista dezinformační scény, většinou trvale nespokojený jedinec na okraji společnosti, který si, ži, který si životní frustraci kompenzuje odmítáním společenských mm. autorit a příkladem ke konspiračním teoriím a politickému extremismu. Příklad. Dezoláti svolali ruskou demonstraci, kde jako obvykle podněcovali nenávist k úprchlíkům z Ukrajiny a nechyběly ani konspirační teorie o covidu. V roce 2012. Jak mo tady mm -hmm. to čtu teď mě zamrzilo. Mm -hmm. Přidal Honza H. tankista Karlo z dne 11. 3. 2012. A, a hovořil mm -hmm. tam o covidu a proruské. Mm -hmm. No, no, no. no, no, no. Jako Zase se prozradili to to vy. Se No, ale ale úplně tak trapně, jako jo. No. Že jednička si myslím, že sedí, dvojka byla prostě uměle tam daná, jako že už to tady je a rovnou nás tam hodili no, do no, jasně, tůlky. Od středověku to tady je takhle. Ty to je ale fakt hustý, jako. Opravdu první, co by tam naskočilo, a to bylo první, co ti vyskočí, když si zadáš tohle. Dezolát čeština 2.0, můžete se schválně podívat. Jak zadáte dezolát a dáte jenom vyhledat, tak vám vyskočí na 2.0, jak to rozkliknete. Přidal Honza Tankista Carlos dne 11. 3. 2012. A bod dva, dezinformační scéna, konspirace, to ještě jako beru, kdyby náhodou, ale jako příklad, <laughs> to je fakt úlet. Jako takhle, to je moc dobré, že si tady do tohleto nakrojil, protože v podstatě všechny ty oblasti, do kterých se ponořujeme od toho roku 2020, tak se sice lidem můžou jevit jako negativní nejdřív covid, troušky, školství, zdravotnictví, teďko vojenství, armáda, ale v podstatě to přitahuje pozornost lidí, aby si to skutečně probrali kousek po kousku a uvědomili si, jak nesmyslný, jak absurdní tyhle ty záležitosti jsou, jak absurdně funguje školství jak absurdně funguje třeba některé části zdravotnictví, nechci házet všechny do jednoho pytle, protože tam samozřejmě jsou odvětví, které jsou velice funkční a efektivní. Potom, jak funguje, nebo teďko s těma cvrčkama, nebo nějakýma těma červama, jo? jak funguje, lidi začnou zkoumat, z čeho se skládají potraviny, co znamenají ty tajúplní značky a zkratky, uh, začnou přemýšlet nad tím, co do sebe vkládají, co vlastně tomu tělu prospívá, co mu neprospívá, začínají se orientovat na rostlinnou stravu. Dále armáda, jak funguje armáda, jakou vůbec máme armádu, jo? to souvisí zase s tím konfliktem, jak, jakože konfliktem jakým způsobem jsme uzavírali smlouvy, jaký smlouvy máme uzavřený. A tohleto, vlastně tyhle negace, ono to vždycky je taková vlna, tak teďka je vlna těch chroustů a cvrčků v chlebu. Předtím to byla vlna, já nevím, nutnosti mít ten blembák na ksichtě nebo nutnosti mít v sobě tu šílenost, ten koktejl smrtící. A to jsou vlastně jednotlivé části struktury společnosti, ke kterým vlastně jakože negativně, ale při, přivádí to mysl pozornost vnímavých lidí, tak, aby se o to začali zajímat, protože my jsme to pustili ze svých rukou. My jsme to nechali žít vlastním životem a vlastně jsme se o to nezajímali. My všichni máme podíl na tom, že to je tak, jak to je, protože jsme to nezarazili včas, ale teď vlastně. Tím, že ono se říká, že jako ta pozitivní síla už to má ve svých rukou a vlastně tohleto, ty negativní, ty hrůzy, jak ty lidi z toho šílej, budeme jíst tady tyhle ty červy a budeme se stravovat takovýmhle hrozným způsobem a budeme všichni z toho ty šílený nádory. Tak tohle to vlastně je takovým tím alarmem, takovou tou fackou, kterou by měl dostat každý jednotlivý občan, ale ne každý ho to vlastně takhle nakopne, aby se o to zajímal, aby začal aktivně zkoumat, aby začal přetvářet tu svoji realitu úplně na něco jiného, aby se od toho odvrátil, aby vůbec tu pozornost tady tomu nevěnoval a vydal se směrem, kde to není. Jo, když bude jíst prostě listí, který si vyprodukuje ve své zahradě, nebo u farmáře, který dělá ty krásné saláty a, a rajčátka a okurky, no tak tam mu to asi nehrozí, že, jo? že že tam se žere červa maximálně nějakou molici, když si to špatně umeje. Ale uh, v podstatě je to všechno velice pozitivní, ačkoliv se lidi hroutě, a vlastně to je pořád to stejný, jo? pořád ta stejná písnička, jako oh, teď na nás vrhli tohle, teď na nás vrhli tohle no ale máme tam krásný prostor zase proskoumat další vrstvu té společnosti, jak my fungujeme a nefungujeme a co bychom o tom měli vědět a jakým způsobem to můžeme přetvořit právě k obrazu svému. A to je na tomto geniální. A te, ten dezolát to vlastně naprosto potvrdil a je to orazítkováno, oštemplováno, podepsáno, protože to je krásné. Já to tady, já to tady chtěl i najít ve Wikipedii a opravdu jsem to nenašel. jako. Jo, hmm. Takže tady, tady ono se to upravuje rychle na tom internetu, a když vidíte, jako, že tam zaráte článek a uděláte z toho historicky a ještě to dáte ideálně do, do úst někomu, kdo je pro vás důležitý, tak to taky nádherně jako by vytváří. To jsou jako ty manipulační fauly. Skvěle na to měl. Tyho, jak ona to jmenovala, jmenovala ta beseda? To byla beseda Pěraše, jenom přednáška. A byly to, myslím, že manipulační techniky v rozhovoru nebo něco takového. Mm -hmm. Když nemáte jako argument pro sebe, nebo vás nikdo nebere vážně, tak vemte slovo, které sice nemá význam a buď ho znásobte počtem, to znamená neřeknete, já si to myslím řeknete, ale to si myslíme všichni. Jo, anebo, a nejsem jediný, kdo to říká, jo, vlastně to mm -hmm. dáte tomu nějakou určitou váhu, protože sami víte, že to váhu vlastně jako nemá. A myslíte si, že získáváte převahu vlastně na svou stranu, že to přidává názor. Tohle všechno dělá mainstream v podstatě. On vlastně nedělá nic jiného. Vědecky nás bylo dokázáno. Vědecky jo. bylo dokázáno, to je geniálně. Už jenom to, že nám řeknou, jako, že tohle si myslí většina. Jak Aha. může někdo vědět, co si někdo myslí? A navíc většinově to jsou prostě lumpárny a lži, na kterých je postavená ta manipulace. Že? Pak si ani. člověk totiž stydí i určitým způsobem myslet. Jo? A to už jsme se dostali taky takhle daleko. Já věřím, že většina lidí co, to, co dělají, tak tomu ani nevěří. Ale oni se stydějí tomu nevěřit, protože si myslí, že by přesně byli takhle nějakým způsobem jako pošlepávání. Co by to mohlo a naopak čest někomu, jako kdo se nebojí. Hele, všimla mm -hmm. si třeba určitý přípravy, takových děl témat, který jsou konkrétně u těch cvrčků nebo u tohohle. O tom se ví roky, že to je dokonce příznivý, že to má obrovský podíl jako vitaminů a bílkovin a že to tam do domorodci chroustaj už po roky a takhle. Jo? A bylo to vždycky fuj, fuj, červy, nebo fuj, fuj, něco takového pak, ale ono to je vlastně cvrčkové a co já vím, všechno tohle vlastně jako zdraví. Jak je taková ta příprava toho, že to je vlastně super, podvědomně, jo, že to tam někdy zasunutý máš, že to je jenom nechutný, ale vlastně to je pro to tělo jako skvělý. A šup a chvilku se to vezme a když se to hodí, tak se to otočí, zneužije a přesně se to pustí proti nám to může být i fakt s tou moukou třeba. Jo, mám pocit, že mouky je nedostatek, mouka není, mouka takhle, potřebujeme všichni mouku a šup a pošleme se otrávenou. Tělo. A takhle <laughs> úplně jako nenápadnické, jak když vezmeš jako kuličku, jo, z prdu kuličku, a pak z vytvoříš hovno a vrneš to potom, po tom lidstvu prostě. Tak, a když se v tom utopte všechno v těch sračkách, co si tady vymýšlíme prostě. A to je další cílej, vojenská cílej, technika. To. to. je přesně ta psychologická vojenská technika MK hmm? Ultra, že se to nejdřív jakoby veřejně odsoudí, pak se o tom začne tak nějak jako průběžně mluvit, aby si ta mysl na to zvykla, pak se vědecky dokáže nebo většina si myslí, že a najednou se to stane standardem. Tohle je třeba v současné době s tím transgendrem nebo takový to převoperovávání nebo pedofílie, jo, to bylo absolutně nepřijatelné, ale v současné době už nám to podsouvají tak, že je to chudáci, jo, že to jako není úplně tak a najednou to začneme adorovat, že to je prostě součást života, že to je Jenom jiný druh živočišný, který prostě tohleto má jako potřebu znásilňovat a sprzňovat děti a poškozovat je psychicky a fyzicky. A už jsou o tom, už mají svoji skupinu nebo nějaký klub nebo nějakou organizaci, kde se organizují, že to není nemoc, že to, že to je prostě jenom taková slabůstka, jo? jenom takový lehonký. No a najednou se to bude muset. Praktikovat ve velkým. No, já, já, já jsem o tomhle ještě nikdy nehovořil. Dneska to bude premiéra, ale vysvětlím to následně. Jako, ne nelekejte se. Já jsem taky prošel vlastně MK Ultra, protože když známe ty specifické věci, co tam jsou, je tam nedostatek spánku, je tam často změněný stav vědomí za pomocí nějaký látky, nejčastěji LSD a podobně, stroboskopy, jo, kouř, jo, pocit <laughs> něčeho, to je technoparty, je na base. No. Ale opravdu jako tam většina lidí fakt jako fandí prostě tomu, tomu takzvanému ecidu nebo papíru nebo LSD nebo tripu. Mm. Teď tam prostě máš ten kouř, co ti tam pouštějí, jedou tam ty strobáče prostě jenom z <laughs> <laughs> tam, Já jsem prošel MK Ultra, taky mi z toho hráblo. Jedinou, co bylo, co bylo výhodou, je, že já, mě to MK Ultra jenom roz, ro, otevřelo to vědomí, což on mm, má dělat. A mm. naštěstí tam nebyl někdo, kdo by mi tam nasypal tu propagandu, jako jo, což mm, dělají mm. oni a pak ty tam máš vlastně zavřet se to a ty tam máš za svou. Mně se to otevřelo, z toho jsem se zbláznil, protože jsem si tam nasypal svoje věci, nikdo mi tam nic nedával. Ale pak jsem z toho zase vylez. Ale vlastně by se dalo říct, že tu zkušenost přesně na jakém principu MK Ultra vlastně funguje, mám v podstatě jako za sebou. Mm -hmm. Že ten princip mm -hmm. je tam vlastně úplně stejný. A krátce u mě byl dobrovolný. Myslím, že nevím, do jaký míry to je dobrovolný nebo nedobrovolný, těch jedinců, kterým to jakoby procházejí nebo takhle. To byl jako jediný princip, který se tam asi jako liší. Jo? Ale takovýhle programů tady probíhá po celém světě mraky, jako <laughs> na diskotékách a všude. A může to mít podle mě i ten pozitivní efekt, jo, že ten člověk, se tam jako toho dobře baví, je tam zábava, má tam dobrou společnost, ta hudba taky má být samozřejmě, co tam pouští, depresivní. Nevím, kdo, jak jste slyšeli nějaký, nějaký jako techno nebo něco takového, ale my jsme jezdili i na, na akce, kde se hrál třeba speedcore. Jo. To je jako Mážen, ještě rychlejší je. než nějaký hardcore. To opravdu hmm. zní jak v podstatě zbíječka. Zbíječka s vrtačkou, jak když se jako potkají dohromady a, a, a kutajný čeho železního. Tak něco podobného. Jako. A celou noc prostě non-stop 20 kW výkon prostě těch reprosoustav, jsou hradby prostě ohromný. To cítíte, jak to jede skrze vás turbu a brrr, tam prostě to vliká, vy jste ještě z toho do toho sfetovaný. To je jako... Takhle se vytváří dezoláti. Kdybyste nevěděli, <laughs> vlastně v nějakou party, Slyšíte si nějakou látku měnící vědomí a je z vás dezolát bez nějak smradlavej, někde u uslintanej. No tady je velice nebezpečný právě to, že to obyvatelstvo si neuvědomuje, že na ně používají profesionální vojenské taktiky, které jsou absolutně nepřijatelné ani pro to vojsko. A teď je to bezvědomí těch občanů používané přímo na ně, takže oni vlastně nemají šanci, pokud o tom nevědí nebo nedovedou to nějakým způsobem identifikovat z kraje, tak vůbec nemají šanci z toho vyskočit, protože tam je to ani ve snu nenapadne, že by někdo vlastně proti ním dělal takovéhle aktivity, když jakoby mají jim sloužit, poskytovat informace, starat se o jejich blaho a dobro, což je jakoby prvotní. Záměr vzniku tady těch organizací, mass médií, vlád, různých těch institucí, ale bohužel, bohužel, a málo kdo prostě je schopen to pobrat hlavou, že to takhle je vytvořeno schválně a je to úmyslně proti lidem, ne pro lidi, ale proti lidem. Takže tady je prostě takový velký rozpor a pořád se to musí podsouvat těm lidem dokola aby si toho všimli. A tyhle ty jednotlivý hrůzy, a já si říkám, co ještě musí udělat, jakou zprávu ještě mají vyhlásit, já si myslím, že příště asi budeme žrát svoje hovna a oni, ty poslušní lidi, snad i tohle budou dělat, jo, nebo budou kanibalisticky parazitovat na nějakých umrlejch předcích nebo něco takového, protože uh, jinak nevím, co ještě by ty lidi mohlo probrat z té letargie. A oni mi řeknou: "Jo, no, dobře, tak jo, no, tak třeba to není zase tak špatný. Tak já si to zavážu, já se nechám zaborat, žrát tohle, no A co? No, tak abych měl klid, aby neřekli lidi. Jo, takže musí přijít prostě nějaký šok, nějaká rána do hlavy, aby se ty lidi z toho prostě probrali z tady toho hypnotického spánku. Ale lidi to díky Bohu probíhá. No, já právě, to, a, to je krásné. A díky a díky <laughs> Bohu, že to ještě neskončilo. Pro hmm. některé lidi. Já hmm. už se dobře mám. Mně je dobře na tomhle světě, bez okolností, co se tady jakoby kolem děje, protože jsem eventuálně schopný právě toho nadhledu a vidět souvislosti tam, kdyby je člověk třeba vůbec neviděl. Ale oni tam opravdu jsou, jo? protože tam musí být. Když jsme jedno, vědomí, tak to všechno tím jedním musí být spojený. To jedno to tvoří, to jedno to umožňuje a z nějakého důvodu, protože to jedno ještě není vůbec blbý, jo. kdyby si tak někdo myslel jako, a, Bůh takový idiot, jak se mu tady moc nedaří <laughs> v některých věcech, jako... ale vím si, kolikrát my tohle děláme. Hmm. Jo, kolik my jako opravdu si pozvem v jako na slovíčko jako toho nejvyššího v rámci nějakých úvah a přesně to děláme úplně. No já bych tohle změnil, tohle bych posekal, tamhle bych udělal tamhle to a to vycházíme z toho jako, Hele, mám takový pocit, že to děláš nějak blbě. <laughs> jo, úplně jasně. A to, řem, vole. po nekonečno, nekonečno vesmíru, a jsem hmm. schopen vnímat vědomí skrz každého z nás, kterýho já jsem součástí, ale vlastně jsem mu debil. Úplně. Hmm. Jo? už kdyby hmm. ten pitomec ten jednotlivý jsem měl za toho genia, no, tak to je genius, ale který vychází stejně z toho jednoho. Že? A to je jeden, a ty jsem kolik miliard tady máš prostě jiných inteligentních po celém vesmíru, případně nějaký bytostí a to, a to všechno furt tvoří tady na inteligenci, A tohle mi označujeme za nějakou blbou, jako nějak to tady divně vymyslel. Já bych to udělal asi líp. <laughs> <laughs> Opravdu. Tam, tam si myslím, že by trošpetka té pokory byla malinko na místě, jo? v takovém tom jako zasahování do toho dění. A já to udělám nejlépe. A po svým, <laughs> ale tě, pojďte všichni následovat. <laughs> <laughs> to, jako, si myslím, výraz, kdyby mělo to, bojiště nějaký výraz super. What? <laughs> no dobře, <laughs> když myslíš. Prosím. Nádherný film Božský brůz, jo, přesně jak dostane tu boží moc a jak ji samozřejmě zneužije, pochopitelně. Takže. A já si myslím, že to je i do, dobou vlastně. Jo. Proč tady jsou lidi, kteří jsou takzvaně mocní? Oni jsou teda spíš nemocní, ale proč si na ty mocní hrajou? Protože čím mocnější člověk si musí získávat pocit té moci skrze ovládání příkladně druhých lidí, tím menší moc má tu duchovní uvnitř sebe. Hmm. Protože i kdyby to chtěl dělat tímto způsobem, tak to dělá skrz tu moc boží, jako skrz tu moc vědomí přetváření té reality. A nedělá to pro Boha takhle komplikovaně, hele. třeba bychom se takhle usnadnili. Víš, jako pošlete mi tady nějakého toho politika nebo někoho, já mu dám slušnou terapii, otevřu mu očička malinko, tomu neutečeš, jo, to je velká výhoda. Je možné, že by odešel říkal by si, to je debil, ale ono by ho to dohnalo. Jo, to já na tom miluju. Jo. Mě se to taky pochopitelně stalo, že ne úplně každý, když byl u mě na konzultaci, tak se mu třeba líbilo, o čem jsme se bavili. Jo, protože narážíš na nějaký bloky, oni mají nějaký obraný mechanismy a tady to, nebo člověk je tak závislý na nějakým typu uvažování, že se ho odmítá vzdát a ty mu, ty mu, boříš jeho domeček z karet a on je na něj fixovaný nebo se s ním zosobňuje. Takže to nemusí být vždycky jenom o příjemném pocitu nebo o naladění. Někdy to je v uvozovkách třeba drsný nebo tohle. Ale fantastický je, že tady funguje něco právě jako ta boží moudrost nebo ta synchronicita. A ono, když už se toho jednou dotkneš, u toho člověka nějaký ty jeho moci nebo ty duše, že ji disponuje, nebo tou, tou duchovní sílu, že má, a jenom, jí jako, jenom si jí dotkneš prostě nějakým podobným typem energie třeba skrze sebe, tak ona se jakoby probudí. A to už je nevratný proces, jo. Takže ten člověk si myslí, to je ale debil. A odjede a za 14, během 14 dnů prožije takový věci, protože najednou Najednou ta, ta programová láž mm, oproti mm. tomu nějakému faktu, něčemu skutečnému, čeho jsme se tam jakoby, dotkli, tak to už je jako nepoměry. To se prostě začne, to se drolí a jak něco rozdrolíš, je to jako stádium pádu budovy. Jo? Když už to překročí nějakou určitou mez, už to můžeš užit čím chceš, stejně se to prostě mm. zhroutí. Jo? Mm, mm, a proto mm. narušení ten člověk jde, ono musí sám chtít. Potom já jsem to samozřejmě kompetentního provést. Jo? Nebudu to dělat, že tam před člověka já vezmu železobětrovou kouli, rozstřízka mu celý vesmír. Jako. To jsem dělal zpočátku, když se ten člověk učí, jako nevědomě, že jo? Ty prostě potřebuješ tu svobodnou vůli toho člověka, jenom poskytneš tu možnost a kvůli dát je ještě idylický, když ten člověk si vlastně vzpomene, že já tam nic nebourám. On vlastně přišel zbourat sám sebe, že jo. On je ve finále ve mně a skrz mě akorát mění sobě ty programy, to nastavení, protože my jsme všichni jedno, že jo. Člověk si jde svého vnitřního, jakoby já skrze někoho druhého, že jo to, jak mu říkám, a jsem schopen říkat tomu člověku, co v něm vidím, nebo jak ho vidím, je protože to je pohled jeho očima, který ale nikdy nepoužil prozatím. Já si jenom propůjčím na tu chvíli a ukážu mu pohled na jeho samého, tak jak on sám sebe ještě nikdy neviděl. Ale to je jeho pohled, protože hovoříme o jeho životě, pochopitelně. Jenom o tom, že já se na toho člověka, dejme tomu, naladím, nebo na něco, jak se říká, jako vyššího. Ale to je jeho vyšší já, to není moje vyšší já, že? Co by moje vyšší já mělo vidět o jeho vyšší já? To je blbost přece, jo? Takže to je zjimný, že to vlastně koliká je rozhovor sám se sebou třeba v rámci terapie. Proto si myslím, že taky zmiňoval Pierre, že nejlepší terapie je, když terapeut usne během konzultace. Jo. už to vlastně jako probíhá úplně, aniž by do toho zasahoval, nic tam není narušováno, je to úplně v pořádku. Tady přitom mě napadá ta věta, nic nemůže zastavit to, co přichází. Ono skutečně vlastně v rámci toho procesu transformace, toho, jak se nasouváme do těch vyšších energií, teď má být nějaký úplněk, za, ne, zatmění úplňku, dokonce. Neska. No, ne no, no, že, že se zase něco bude dít s námi, s námi, ale tyhle ty energie v podstatě brnkají samovolně právě na tu božskou jiskru, jak si ji tady zmínil. A ona začne tak nekontrolovatelně zářit a růst, že v podstatě všechny ty programy se rozsypou. A je to jedno, jestli se to u někoho udělá teď jako z kraje, nebo už se to udělalo někdy ve 2.12, nebo kdy začaly vlastně přemítat tady o těch záležitostech, nebo se to stane až teď. Prostě nejde to zastavit. U všech těch, který tu božskou jiskru v sobě mají, tak to vypukne, jo, rozpukne, rozkvete a najednou se to začne dít a všechny ty situace tomu vlastně nahrávají, samozřejmě jdou tomu ty světlý síly naproti tím, že nám poskytují tady ty podněty, kterými my si vlastně ty programy můžeme, pokud jsme k tomu pozorní, Odbourávat, ale prostě to zastavit nejde. Ten proces je rozběhnutý a zastavit nejde. Takže ono to a... sice skončí jednoho dne, ale už ani nebudeme vědět, co má skončit, protože už najednou budeme úplně někde jinde. Vlastně, teď tady byl dobrý příklad, třeba od Milušky, co tady píše. Jestli tomu dobře rozumím, tak například při silniční kontrole nemohu mít doklady, když se cítím příkladně jako stonožka. Víš, takový to jako já se identifikuji jako. Já velice brzo toho, já toho velice brzo třeba využiju v rámci ani ne, jako mýho pocitu. Ale že bych tím udělal, věřím, spoustě lidem prostě radost. Jo? A ono je hezký dělat lidem radost. A já věřím, že spoustě lidem bych udělal radost, kdyby se identifikoval jako kladivo a splecí nějakého politika s hřebikem. Prosím, a hřebik, úplně, prosím, plesk. Úplně, já se identifikuju jako kladívko, jako, buď úplně v pohodě. Jako, proti, jako, je to úplně přirozený, od toho jsem. Mě mě no to jste si vymysleli jako a začal bych rovnou s těma e extrémníma levičákama, protože ty jsou tam hodně takový, jako že tohle prosazují. Hned jim zblajznout vlastní medicínku. A já myslím, že dřív nebo později se toho skutečně jako dočkáme, jo. Takový ty boží mlé, mlíny melou. Já to nemyslím vezlim pro nikoho, ani pro tady ty lidi, kde oprav, opravdu občas máme jako až problém použít ten termín lidi, jo. A opravdu se i koliká překládím, že buď to lidi nejsou, nebo se tak minimálně nechovají prostě, jako jo. Některý hmm. příklady tak já věřím, že jednou je to dožené. Jo. nechci to tak, jako, že někomu přeju něco špatného, ani tady těm, ale já jsem o tom přesvědčený, jako z, skrz vlastní zkušenost. A pokud to není takhle, tak mi dávalo smysl, <kly> když jsem byl takový horlivý po té prosazování té spravedlnosti a když jsem si prošel těma demonstracema a tady tím vším, tak tam bylo takový to, že jak mu to chceš v tuhle chvíli v úzovkách vrátit? Jo? Kdyby měl nějakou tu chorobnou touhu, až můžu říct chorobnou po té jako spravedlnosti. Kdy už na ně dojde na ty hajzly prostě, jo? když se hmm. podívej, co si tady dovolujou soudy, všechno mají podplacení, všechno jim prochází prostě tohle. Na to není adekvátní trest v téhle realitě. Fakt ne? Jo, to nejde. Jo? Jak chcete jako když někdo zabije nebo má na svědomí tisíce mrtvých lidí třeba, jak chcete adekvátně, aby to jako odčinil? Jednou svojí smrtí? To je nesmysl přece, to nevyváží ani náhodou. Jo. navíc smrt v našem podání úhlu pohledu je v podstatě nějaký princip jako vysvobození, jo, že jako opustí ten stav. Takže tam opravdu, jako věřte nebo ne, to je každýho věc, jako existují úplně jiný typy existence, jo, kam se pravděpodobně tyhle v úvozovkách lidi třeba dostanou a tam byste nechtěli ani nakouknout. Jo. Já jsem byl v takovém demíčku tady na zemi, ale mimo jiné mám nějaký vhled do toho, jak to vypadá i v nějakých jiných jako existenčních jako rovinách a tam jako pojem našeho nejbrutálnějšího utrpení je obrovitánským požehnáním. Až takhle jsou tam jakoby rozdílný v úvozovkách to, co můžete vnímat, co, co, vy si mu, co vůbec si můžeme představit, o co to utrpení ve skutečnosti je. A můžu vám říct, že jako fyzický to je tam možná nej, nej, nejmilostivější v podstatě. Mm -hmm. jo, že to, že něco bolí nebo jako trpíš nějakou nepředstavitelnou bolestí, to je, to je nic. To je nic oproti tomu, jak se dá trpit v rámci jakoby pocitu vnitřního. Jo, jak, jak, no, to je, a ani tohle nikomu jako nepřeju, jo? ale nějaký takovýhle typ určitýho typu spravedlnosti tady prostě funguje. Jo? A nebo tohle mě jako ulevilo logicky, jako abych, když už jsem v sobě toho ohně měl opravdu jako moc a přes příliš, tak prostě jak ví to jenom to odplivnutí si, hele, na každýho jednou dojde, na každou svině se vaří voda, jo? dřív nebo později. My bychom teda měli tendence to tak jako vidět dřív, tomu jako rozumím, ale mně stačí prostě, že ta spravedlnost tady existuje. Já jsem o ní naprosto přesvědčený. A nebo druhá věc, která mi pomáhala, a to bych řekl, že je ještě malinko osvícenější úhel pohledu nebo z většího nadhledu, abych to jako nedefinoval, ale s plným vědomím toho, že ne každý je schopen ho nějak udržet nebo ho akceptovat nebo přijmout, což můžete zase vzít, ale mně se bude líp žít, když si dovolím v to věřit a pak se o tom můžu třeba přesvědčit, že to tak opravdu je. A to je, že skrz ty největší šmydy tady probíhají ty největší transformace. Oni jsou ve skutečnosti obrovským požehnáním pro tady ten prostor, protože nebejít těch, tak my nemáme možnost to zažívat a proměňovat se. Jo, jako ten démon v úzovkách, který na sebe bere ten úkol toho, že bude za toho hajzla a ví, že ho bude každý nenávidět. Představte si ho jako hotou bytost nebo anděla, který je natolik osvícený, že, že se ho nedotýká to, že bude všemi nenáviděn. Protože ví, že to dělá z nějakého záměru. A ten záměr není ubližovat, ale probouzet ty lidi a posouvat je jako někam dál. Jo, přesně jako krize, jako dár. Jo, někoho může něco připadat, že bylo v životě nespravedlivý nebo takhle. Tak takhle se můžeme naučit vnímat to, vidět skutečně i v tom okolí, který je kolem nás. Nemusíme vidět lidí, kteří nás chtějí otrávit a zničit. Můžeme vidět lidí, kteří nás chtějí probudit. Ano, pochopitelně to dělají tím nejmín sympatickým způsobem, že se nám otvírají nejenom kudly, ale už je, já nevím, mačety v kapse, když to vidíme, <laughs> jenom toho člověka. Ale to je přesně ono. Tohle my přesně potřebujeme a přesně potřebujeme takový ty extrémy, které se přesně trefí do těchto témat. Jo. Protože nějaký kamarád odvedle nějakým odlišným názorem tě tolik nevytočí, prostě nedotkne se to v tobě tolik. Ale někdo, kdo najednou úplně prezentuje svoji neomylnou moc, tím jenom prezentuje naši moc potlačenou a takhle si dovoluje vůči nám to, nás ponižovat prostě tady úplně bezmyšlenkovitě prostě lousnutým prstům podepisovat věci, které nás tady odsuzují k utrpení prostě a naše děti taky, jo, a nenávratně úplně ještě, tak co chcete ještě jako víc? Co víc má, vám má otevřít ty oči? A jestli první, co uděláte, je, že pak půjdete na nějakou demonstraci nebo založíte nějaký spolek, proč ne? Jo, pak vás bude štvát, že to nefunguje, tak budete hledat zase jiný způsob. Jo. Ale v podstatě se uvede do principu, abyste vy zvědomili to, že se sebou, nejdřív ze společností, ale skrze sebe, potřebujete něco dělat. Protože ono to taky neuděláte jako jenom ve vnějším světě. Vy to musíte udělat uvnitř sebe. Jo. Chcete to dělat změnu na pódium, OK, vy nejdřív ale musíte sebrat odvahu si na to pódium stoupnout. Jo, takže i pro vás je to transformační, pochopitelně. Jo, musíte si obhájit ty, ty slova, které říkáte, protože víte, že na ně přijde nějaká kritika. Když na ně ch chodí kritika, vy si s ní nějakým způsobem popracováváte a takhle. Jo. Takže každá ta úroveň tohohle vývoje má nějakým způsobem smysl. Jo, to, že já ji momentálně neaplikuju prakticky, není proto, že by nefungovala. Je to jenom proto, že v mém životě konkrétně už teď momentálně nedává smysl. Jo. Já jsem tím jakoby prošel a neříkám, že jsem dál jenom používám techniku jinou, která mi přijde daleko konstruktivnější. A to je lidem otvírat ty oči, že jsou tvůrci té reality, nechtít furt změnu po někom, ať se tady, a až nás bude dost, a až ten spolek bude opravdu ten pravý, to je furt to samý. To tady bylo vždycky a vždycky to tady bude. Jo, je to smažte. A je to nádherný typ energie, který... Já vím, že jsou na to trochu rozdílný úhly pohledu, tak se omlouvám, že použiju jenom ten jeden, ale mě dával smysl. A aby ve vesmíru bylo zachováno, že je tam možné úplně vše, tak je, my tvrdíme, že jde změnit úplně vše, ale aby vesmír byl plný úplně všeho, tak musí obsahovat něco, co změnit nejde. A je určitý typ energie, který je netransformovatelný. Netr jo? Jediný způsob, který na něj platí, aby mohla nastat nějaká změna v našem životě, je ignorance. Nic jiného na to nefunguje. Vy to ne, nemůžete rozebírat, vy to nevylepšíte, vy to nepřetřete, vy, vy, vy nezměníte tu podstatu, protože podstata je taková, jaká je. Jediné, co na to funguje, je ignorovat to. Neříkám, že to je úplně ve všem. Jsou věci, které je smysluplný neignorovat. Naopak jim věnovat pozornost po nějakou dobu nebo takhle. Ale pak se dostanete do určité fáze, že určitě tenhle typ energie potkáte. A poznáte ho tak, že budete zkoušet všechno možný a nic se prostě nebude dařit. Ať budete sebe A pak vám nezbude nic jiného, než to nechat být prostě to ignorovat. A popisoval to Pierre v krásném přednášce, kde on tuhle energii dosud, prosuzoval tý Lilith, ať zase z astrologických jiných úhlů pohledu se z Lilith dá pracovat vlastně taky, nebo ji integrovat, nebo nemusí být z podstaty až taková, takže jde o úhlu pohledu, ale mi se tohle líbilo, že ji prezentuje jako čarodejníci. Prezentují jako čarodějnici, která škodila v nějaký vesnici. Myslím, že i vycházel z nějaký povídky nebo z něčeho takového. A prostě na všechny tam tu, tu křtí, tu špínu nebo síru, nebo jak se to říká, křtí, kří, nevím. Do prostě křtí, to je slovo. Do křtí síru. Do ští. Do štít. <laughs> A ty lidi furt řešejí, řešejí, řešejí a, a, jsou otrávený všichni prostě. Až jednoho dne to té vesnici prostě dojde a oni neudělají nic jiného, než se otočejí zády a odchází. A čarodějnice tam stojí sám, sama teda, křičí, ječí, piští, prská a její to úplně hovno platný, protože ji už nikdo nevnímá prostě ji ignorují. A uvědomte si, že ve vesmíru tohle v podstatě existuje i jako trest nějaký určitý. Proto to často lidi někteří vlastně tenhle pocit mají. Jo, že je ignorována jejich božskost třeba jo, takový ty, co jsou bohužel posednutý tím syndromem toho spasitele nebo něco takového. Jak to, že nikdo nevidí, jak já jsem osvícený. Jo, tak hmm. ty to jsou často velice jako hraniční poruchy. Skutečně už u některých lidí, kteří si vydají nějaký duchovní cestu, jsou potom velice agresivní, jsou, mají fakt tendence zakládat až násilně nějakým sekty nebo něco takového, protože úplně potom touží. To je velký trest v úzovkách, jakoby v úzovkách o toho vesmíru prostě ty vaše kecí nikdo neposlouchá. A já miluju tu představu a já fakt věřím, že tohle jednou bude. A ne proto, abych řekl, podívejte, měl jsem pravdu, abych si tady pohladil své ego nebo něco takového. Tyhle roviny nepotřebuji prožívat, ale jenom proto, abych se mohl smát. Já se budu jenom smát, budu se smát sám, budu se smát se a to je jedno, až se tohle přesně obrátí a obrátí se to v tom smyslu, že to nebude neposlouchejte dezoláty, neposlouchejte tamhle antivaxery, neposlouchejte tamhle pomartený ezoteriky, neposlouchejte tamhle nějaký, vole, jasně, šamany, vole, energie, blázny. Ale až to bude obráceně, až pojedou v těch politických rozpravách a v tom mainstreamu pojedou ty keci a oni uvidějí na těch číslách, že tam je nula, jo, že to prostě na to nikdo nekouká. Takhle to je jednoduchý, prostě si to už nikdo nezapnul. A co budeme dělat? A koho teď poslouchají? Sami sebe. Tak asi začneme dělat pořady o nich nebo o sobě, aby třeba možná někoho mohlo začít zajímat. Jo. A nezapnu to roku tam nebude něco, co já bych mainstream miloval klidně, pokud mainstreamovým proudem bude skutečná svoboda slova. Nevidím důvod, že bych na televizi nekoukal. Naopak. Já jsem velký fan na televize, já na ní budu koukat často, pokud tam bude něco, co mě duchovně obohacuje, i psychicky a někam posouvá. A ne to, co mě straší, co mě eliminuje, co mě někam škatulkuje, co mě ponižuje, co mě zaprodává někam někomu tak to si můžete strčit víte A přesně, k čemu mi bude, že budu na to nadávat a každý večer to zapnu. Já to prostě nezapnu. A měl jsem období několik let, kdy jsem prostě nekoukal na televizi a do dneška to tak mám, že si pustím výjimečně nějaký pořád a koukám jenom na filmy, který já mám tady u sebe na disku a pouštím si jenom to, co vím, že je pro mě nějakým způsobem konstruktivní a nebo mě to zajímá. Jo, neudělám to tak, že otevřu černou díru a nechám na sebe prostě házet něco a reklamy a tak dále a tak dále. Jo, to je samozřejmě každýho věc. A takovouhle obrovitánskou i máme moc v těch detailech. Nečekejme na ty megatransformace. Chceme něco změnit, změníme sebe. Jo, je to pořád to samé dokola. To ale nejsou takový ty... Víš, to jsou tisíckrát zvyknutý pravdy, které už se natolik oposlouchali, že už je nikdo nebere vážně. Jo, změníš sebe, změníš svět. Jo, takový jako, no, jasně. No, ale ty, to, t vem si, že to je víc třeba celoživotní cesty nějakého mudrce nebo někoho, kdo fakt zkoumal nad svým vlastním životem a fakt se dostal jako někam a teď to všechno chce srazit prostě, protože k čemu ti to bude v tisících svazkách knih, jo? kde on by opisoval celý svůj život, to by nikdo nečetl. On potřebuje z toho vytáhnout a teď si vem z tohohle všeho, pod tím tlakem, kdy on vem si knihovnu celou a ji stlačí prostě, až z toho vznikne ten diamant a ten diamant pod tím tlakem je přesně tady to. změní sebe, změní svět. Takhle jednoduchý. V tom je všechno. A neberte to jako nějaký slovo, vemte to. Tohle je asi pravděpodobně praktické doporučení, které lze praktikovat na každého v této realitě. Tam je uvědomění, tam je ta moc, tam je ta zodpovědnost. Berte to prostě jako fakt. Dovolte si tomu věřit ve váš vlastní prospěch, že vy vytváříte realitu. Klidně, jak jste nějakou chvíli pro někoho blázní a šílenci, to jsme stejně. Dět my stejně nemáme o co, my nemáme co ztratit, to je ta obrovská výhoda. To je to, čeho se taky bojí. Víš proč? protože člověk, který má, nemá co ztratit, tak jako ten je strašně nebezpečný, že jo. A co já mám ztratit? pověst? <laughs> asi těžko. Jo? Mě nějaký pověstky asi úplně nesejde. Co si o mě bude jednou říkat? Protože já jsem se úplně těšil na takový to, jak by třeba na mě s tím začal vytahávat ten bordel. Jo? A já bych řekl, no, ale to jste nic s novým nepřišli, ale jako, o tom tady hovořím roky. Víš takový to, no a my o vás víme, jsme zjistili. Jo, Víte, jo? to, to vědějí všichni. No, a, a dál, jako, jako schválně si přijdete na něco, co jsem tam ještě neměl, jako, jo, na něco úplně, aha, to je zajímavý, tě. je to sranda tenhle život, opravdu, že jo. <těk> Hele, v tenhle ten moment se hodí, kdybych se s posluchači podělila o zážitek, který jsem měla včera. Já jsem byla pozvána na promítání filmu. Soukromý promítání, bylo nás tam asi šest lidí. Soukromý promítání filmu Petra Vachlera je úplně nové, jmenuje se Tajemství a smysl života. A to, to o děším. čem jsme doteď hovořili, tak to tam je přesně, nádherně stvárněno všemi možnými moderními prostředky. Je to skutečně cesta jednoho mudrce, šikovného člověka, talentovaného režiséra Petra Vachlera, který tohle to všechno, co jsme tady s Jaroslavem do této chvíle diskutovali a milion dalších věcí, je nádherně poeticky, graficky, technologicky, technicky myšlenkově stvárněno právě tady v tom filmu, který trval dvě a půl hodiny, mně to přišlo jako 40 minut maximálně, to prostě, to je taková pecka, že to jenom sedí člověk s otevřenou pusou, jak je tohle možné, jak to jeden člověk vůbec mohl dát dohromady, ta myšlenková mapa, ta, to poskládání všech těch jednotlivých pochodů a je tam vlastně celý náš život, no nebudu dělat spoilera žádného, chci, aby se to, co možná nejrychleji a nejvíc dostalo mezi posluchače a diváky, a my jsme se s Petrem domluvili, že v rámci setkávání přátel zpráv z galaxie, že bychom vždycky udělali potom na závěr promítání tady toho filmu, protože je to přesně to naše téma. A je to určeno pro úplně všechny. I pro lidi, kteří se nad takovými tématy nikdy nezamýšleli, kteří nikdy neřešili, co je po smrti, jak to tady funguje, jak tady hrajeme ty různé role a jakým způsobem můžeme změnit úhel pohledu aby se nám začalo dařit úplně jinak, tak jak si představujeme a jak máme vlastně neomezenou možnost svobodné volby, ale ta svobodná volba sebou nese určitou odpovědnost, odpovědnost za to, za ty následky toho, co děláme. A já jsem naprosto fascinovaná právě tím, že jeden člověk dovede tohleto sestrojit a dát do tak krásné formy, že bych chtěla posluchače pozvat na jakékoliv kdekoliv vysílání Petra Vachlera, filmu uh, Tajemství a smysl života. Uh, věřím tomu, že se i někteří posluchači třeba nabídnou, že budou ochotni zorganizovat takové vysílání, protože. Myslím si, že tenhle film je tako, tak převratný něco jako dokumentární pořád Secret tajemství. kdysi. Tak v současné době si myslím, že tady to je jako na technický úrovni úplně topka. A uh, tím pádem techniku... taky dlouho docela, viď? No, Petr včera vyprávěl, že s tím začal, když mu bylo 6 let. <laughs> Sepisováním toho všeho a prožíváním vlastně tady toho příběhu, který zcuknul na dvě a půl hodiny, ale je to <laughs> skutečně jsem, ten jsem... diamant, jak si takhle o tom mluvil, jo? jak se to takhle jo, dá jo, do toho diamantu, tak tohle je ten diamant. Já jsem ho zval už asi před půl rokem, co jsem zjistil, že něco takového bude nějak si jako, se to chystá jako dotáčet, bohužel jsem se zatím jako nedostal, nedostal a to se stává někdy často s ten jako realizační tým, který tam reaguje často na ty zprávy a takhle, takže byla mu prej žádost předána a pak se uvidí, tak třeba se to k němu hmm. dostane a třeba i Tak já můj mě, večer rozdělím osobně a, a uvidí, to že super. to bude velice rychle, protože uh, myslím si, že tebe ten film naprosto nadchne, mm -hmm. protože máš naprosto podobné uh, zkušenosti. Uh, Petr teda musel putovat třeba do Mexika, pít a jahuasku a mm -hmm. být ve tmě, ale ty jsi to zažil těma stroboskopama a všema Jsem si udělal sám. <laughs> každý na to má svoje metody a tyhle ty schopnosti vidět kousek dál a do věcí a vlastně je přinášet lidem ve zjednodušený nebo ve stravitelnější podobě, tak aby to oslovilo každou jednotlivou bytost, je, to je schopnost neuvěřitelná, ty máš ve svém oboru ve své terapeutické praxi a Petr Vachler to má tady v tomhletom režisérství a stvárňování v obraze a ve slově. Takže všechny zvu na tenhle ten film. Budeme ho mít i na setkání Přátel zpráv z galaxie 30. září v Lokti. Petr Vachler tam ten film uvede a ten den ho bude, myslím, promítat i na Karlovarském festivalu filmovém. A naplánujeme i nějakou šňůru třeba na Slovensko, tak aby i slovenští posluchači si mohli uh, užít um, tohleto nádherný dílo. Já se na to opravdu moc těším. Uh, nepodařilo se mi eliminovat očekávání. Takže jako doufám, že to předčí. Moje očekávání je sice velké, ale i tak si myslím, že jako opravdu to bude to bude Se se na to moc těším. Aha, aha. A Dostal bych se ještě u vlastně úplně na začátek. Otázka, kterou jsem ti vlastně chtěl položit úplně ještě k tomu osobnímu životu, pokud to chceš nebo nechci sdílet, je pochopitelně na tobě. A to je, máš tady v plánu v blízké budoucnosti teda nějakou klasickou práci, anebo už se budeš věnovat jenom tomu, ať už to je vysílání, ať už to je nějaké setkávání s fanouškama, ať už to je, já nevím, pořádání nějakých akcí nebo něco takového. Ty díky tomu starostování na tohle máš jako fakt buňky, že jo? Máš ty zkušenosti, které se můžou představit do toho, ať už to je nějaká organizace nebo tak malo, Málo kdo si umí představit, jak je složitý zorganizovat nějakou akci, být jenom jako menší, jo, a čím, jak jsi zmínil, nějaký turné nebo nějaké jako věci, tak už to bude, že nebudeš, dejme tomu, v úvozovkách klasicky, jakoby systémově zaměstnaná a jedeš prostě tímhle nějakým svým směrem, který zpočátku se může jevit jako nebezpečný v rámci třeba příjmu, ale pokud je člověk si myslím na správném místě a vydrží nějakou aktivitu dělat, protože ho to baví a vydrží to dělat po nějakou dobu i zdarma, tak pochopitelně po nějaký době s tím přicházejí ruku v ruce i ty finance, takže se s tím potom i eventuálně živit dá, tak to bude tvůj momentální směr, chápu to správně. <laughs> Ty jsi to v podstatě zodpověděl. Mně by to ani vesnu nikdy nenapadlo, protože pořád opakuju dokola, že jsem nikdy nechtěla vysílat, nikdy jsem nechtěla vystupovat veřejně, nikdy jsem nechtěla být známou osobností, která něco prezentuje, něco někomu sděluje a vykládá svoje moudra. Ale ono vlastně se to tak nějak vyvíjí úplně samo a ten vesmír přesně ví, kdy to má utnout v tom klasickým zaměstnání a kdy toho člověka má odvelet tam, kde jeho asi nejvíc potřeba. A myslím si, že to dosud bylo vlastně to cvičiště a teď se dostávám do reální praxe. A sice jsem vteřinku nad tím uvažovala, že protože jsem tlumočník, překladatel, překladatelé, tlumočníci žijí na volný noze, v podstatě berou zakázky, to, co je oslovuje tam, kde si troufají to odprezentovat nebo odtlumočit ty myšlenky, ale pořád je to takový to otrocký uh, prezentování nebo protékání myšlenek skrze vás z jednoho jazyka do druhého, i když i v tomhletom oboru, ve kterém se my pohybujeme, je to Důležitá dovednost, protože spoustu takových těch motivačních mluvčí je z angličtiny. Já vlastně překládám videa z anglického jazyka a moje stěžení soustředění je na ta překladová videa a přinášení lidem informace z informací z anglických zdrojů ale na druhou stranu vidím, že je tady obrovský potenciál i mýho osobního rozvoje, takže já jsem zatím tu myšlenku stabilního překladatelského tlumočnického zaměstnání zaplašila. V současné době, jako odcházející starosta, mám nárok na odchodné, já nevím, na 3-4 měsíce. Takže já vlastně 3-4 měsíce budu mít zabezpečen příjem. No a potom se uvidí. A tím, že já jsem nikdy tu svoji práci, kterou dělám teď, nedělala s nějakým cílem nějakého zisku v životě, by mě to nenapadlo, ale bylo to z obrovského nadšení, že když to vím, a ostatní to nevědí, takže bych se velice ráda podělila, že jim chci ty překladové texty a informace sdělit. Tak ono to skutečně sebou přináší zase v rámci té, toho energetického náboje, který z toho posluchači získávají, a ty zprávy, dopisy, vzkazy mi chodí neustále. Ono to vlastně ne, neutuchá. Jo? Já vlastně jsem začala prvně vysílat. Na konci roku 2021 a od toho dne každý den minimálně 5-10 dopisů. A ty příběhy se stále opakují. Je to pořád ten stejný model toho, že ti lidé konečně získávají tu sebejistotu, že oni nejsou divní, že divný je ten svět okolo, že oni najednou získávají sebedůvěru. To, že se jim otevírají oči, jak to vlastně je doopravdy, zapadají jim ty nesmysly, které jim nikdy prostě dovnitř nezapadaly a ten jejich život vlastně kroutili do absurd, absurdních jako pokroucenin a najednou vidějí, že se můžou nadechnout a že to je celý úplně jinak a oni se stávají skutečně sami sebou, protože dostanou informace, které potřebovali. Takže tohle je s největší pravděpodobností moje cesta a tím, že jsem vlastně byla a stále jsem ukotvená nohama na zemi, i když mám ten galaktický přesah, i když vlastně sem přináším ty informace civilizací, které tady kolem nás jsou, ale hold bohužel ještě se s nima podívejte se, úplně všichni se sem přijdou podívat, já jsem zahovořila no. vše, vše, všechny moje zvířátka se přijdou podívat Uh, i, I když to má ten galaktický přesah, tak pořád stojím nohama na Zemi a skutečně se zabývám těmi praktickými kroky, přesně jako ty, co můžu udělat teď hned proto, aby se to zlepšilo, aby jsem se já cítila líp, aby se okolí cítilo líp, aby se to všechno vylepšovalo. Takže tohle si myslím, že v současné době moje poslání. A dokonce několik. Uh, posluchačů, jen kolik, pět, šest, deset lidí, mi psalo, prosím tě, věnuj se tomu na plnej úvazek. My chceme, aby si se nám věnovala, aby si nám tu energii předávala. My bez toho nemůžeme žít. My jsme na tobě závislí, <laughs> jako řekněme, ne jako drogově, ale prostě máme to jako oblíbený pořád nebo oblíbený setkání naší rodiny, zpráv z galaxie, protože tam jsou lidi naladění skutečně tím jedním směrem. Tím srdcem, dá se říct. Jo. My tam skoro nemáme hejtry, vždycky jeden, dva za měsíc se tam třeba objeví, tak je vyšmrncneme pryč a, a je tam klid a ty lidi jsou fakt skvělí. Možná i tady jsou teďka na komentářích jejich vzkazy, protože asi to má smysl. Asi vlastně takhle dohromady můžeme tu realitu tvořit a ti lidé chtějí se na tom podílet a vlastně chtějí se vyvíjet společně. A tady ty zprávy z galaxie zastřešují jednotlivé i směry a mám zase zpětný vazby. Já se snažím vysílat prostě ze všech těch oborů lidské činnosti rozhovory s lidmi, kteří se tím zabývají. A teď se mi ukazuje, že vysílala jsem s tímhle a tamhle tento slyšel, dohromady dali projekt a už něco tvoří mimo zprávy z galaxie, ale prostě má to ten společný element, že se tady na tomhletom pramení poznání setkali nebo nějakým způsobem se o sobě dozvěděli. A to není jediný příklad, je to x různých příkladů a z toho mám největší radost. Takže ono to je vlastně takový zastřešování všech těch lidí, kteří mají hodně podobný frekvenční naladění a můžou dohromady tvořit zase celky a projekty, které jsou naprosto inovativní, jsou to jiný způsoby myšlení. Například člověk, který sází stromy kvůli tomu, aby se třeba obnovil tropický deštný prales a aby se to dřevo mohlo využívat jiným způsobem, tak najednou se potkal s paní, která u mě vysílala ze Sydney ohledně bambusů, využívání dřeva z bambusu nebo hmoty z bambusu jako dřeva a to ještě musím posluchačům říct, ty, kteří to vysílání ne, neslyšeli, je to vysílání s Janou Tomajkovou ze Sydney, která pracuje pro firmu, jež zpracovává bambusovou hmotu do produktů, které se normálně vyrábí ze dřeva, takže z toho staví celý domy, nábytek, úplně všechno, co je k tomu potřeba. A rozdíl v tom, Využívání dřeva a využívání bambusu je, že pokud se kácí stromy, tak se vlastně v současné době průmyslového zpracování dřeva vytrhne celý ten strom s kořenem, ten harvest trho vlastně celý sežere, rozřeže ho přímo na místě na nějaký ty fošny a pak se to odváží na zpracování a kolem toho vlastně celý ten biotop je zničený, všechny ty zvířátka, uh, houby, brouci, všechno to jde vlastně pryč a musí se to obnovovat dlouze znovu. Když to u toho bambusu ten roste v trsích, a používají se jenom 6 až 7 letý výhony. Takže ty předchozí tam zůstávají a ty se jenom vyřezávají. Oni si je číslujou, kolik let vlastně ten výhon má. Takže celý ten biotop, celá ta kořenová soustava, všechno to, co tam na to je napojený z té živočišní a rostlinné říše, tak to tam zůstává. Vlastně se jenom vyřezávají ty stonky a ono to obráží znovu a znovu. Takže celá ta uh, krajina zůstává nedotčená. Je tam teda víc té ruční práce, protože tam musí přijít očíslovat to, nějak to úříznout a odnést na nějaký dopravní prostředek, ale přesto se to vyplácí milionkrát víc než zpracování dřeva, který roste neskutečně dlouho, tak aby mělo ten, tu hmotu schopnou ke zpracování. A na druhou stranu nepoškozuje to životní prostředí, naopak to, to prostředí vylepšuje a zachovává. Takže já jsem z toho naprosto nadšená. A takových příkladů je velmi mnoho. Jo. Takže tohle to je asi zatím můj záměr. A ve spojení třeba s tím Petrem Vachlerem a s dalšími lidmi, kteří už jsou třeba mediálně známou tváří a mohou dál prosazovat tento způsob myšlení a řešení situací a přetváření toho světa, tak si myslím, že to dává smysl. A Petr Vachler teď má takovou snahu, právě nás všechny dá dohromady. Tebe, Jaroslave, všechny ostatní prameny poznání, který se snaží vlastně ve stejném smyslu ovlivňovat vědomí lidí a dát nás všechny dohromady, aby bylo vidět, že ty naše frekvence jsou velmi podobné, že ten náš pohled na ten život je hodně, hodně, hodně si podobný. Máme jenom jiné zkušenosti, máme jiné fyzické vzhledy, ale jinak vlastně ta duše se nám probudila hodně podobně. Tak tím, že se tito lidé spojí a vlastně ukáží té veřejnosti, že nejdou proti sobě, ale že naopak se snaží každý v tom svém směru a tím svým způsobem zase ovlivnit tu část, kteří na ní neslyší slyší a každý prostě má to svoje posluchačstvo, to obecenstvo, tak je krásný prostě ten kvantový skok tady toho vědomí naší české kotliny trošičku zdynamizovat, aby se to posouvalo dál. No, ne, no. Já mám moc rád ten princip tý spolupráce, protože princip konkurence je jednou z hrozných témat. Dokonce fakt jako hodně zasahuje i do té tzv. alternativy. Tam říkám tzv. protože to není nic alternativního, to je čistá a čirá vypočítavost. Jenom. Jo? Že dělám něco, co se tváří na první pohled, jako že to je pro lidi, ale ve směs můj záměr z zpr prvního po, počátku je, abych z toho měl já nějaký užitek nebo zisky. Proto je zvláštní, já to mám úplně stejně jako ty. Taky mě to nikdy nenapadlo, že bych něco takového dělal. Dokonce bych byl i velký odpůrce, jako vysmál bych se, jako fakt by mi přišlo pravděpodobnější, že třeba astronaut, jako než, že budu vysílat. Nebo popelář, veď. Astronauta popelář. Popelář jasné, jako tak ten by mě bavil, že tam budu jezdit, ale astronaut mě právě nenapadl, jo. Ale to by ještě jako šílenější. Pochopitelně to, že by za to mohl člověk utržet ať už nějaký dobrovolný příspěvek třeba. Já jsem se třeba dva roky jsem sbíral odvahu vůbec jako, jako nabídnout možnost někomu, pokud mě chce podpořit, aby mohl. Jo, a to už bylo v té míře, že mi to ty lidi v podstatě jako cpali třeba ty peníze, na to, no, že mi dali no, třeba mnohem stejný. víc za to, že mm -hmm. to dělám. Říkám, tak mám tam dát tu možnost, jako jo, pak jsem koukal, kdy to tam mají všichni, tak třeba třeba to k něčemu jakoby bude i mě mm -hmm. jako prospěchu, jo, protože do té doby všechno člověk vlastně v podstatě financoval sám, že jo, a tak nějak co si budem jako, co si mohl dovolit, takže to taky ani nebylo tak jako úplně ideální a promítalo se to i na té kvalitě, i na tom času, i na tom, jakou má radost člověk třeba z toho, protože samozřejmě, když má nějakou techniku a nějaký zázemí takhle, tak je to prostě je úplně o něčem jiném, co si budem samozřejmě. Jo. Šlo by to i bez toho, ale je to i pro to, pro to pohodlí, ať už těch hostů, pro ty přenosy, prostě pro všechno, aspoň v nějaký míře. Vy spolupráce s tou Bruskou Rost, ne náhodou, já jsem nedávno natočil, když jsem byl pozvaný na cesty k sobě třeba jako rozhovor, rovnou jsme se domluvili, Hned po na pokračování, takže pojedu i k ním do studia, myslím, za nedlouho, nějak za 14 dní, za 3 týdny. V neděli mám pozvaného Tomáše Lukavce, jo, taky spolu budeme mít další rozhovor. Takže já si myslím, že přesně o tomhle by to mělo být, jo. A pokud ano. dejme tomu, můžou i v jednotlivých projektech být nějaký, jakoby jemný neschody nebo něco, tak je to úplně v pořádku. To k tomu prostě patří. Proto říkám, že já, mě se nelíbí, jak to dělá tamhle ten projekt nebo tamhle ten. Jo. Proto to dělám podle sebe. Jo. Mě se líbí a baví mě to, jak to dělám já. Ale je pochopitelný, že tak, jak to dělám já, tak to nebude bavit a nebo vyhovat zase někomu jinému. Takže si to každý dělá po svém. Ano, to je a ta barevnost, a... rozmanitost tohoto světa je nádherná. Je to Tak mají lidi výběr, že jo. Je To je fakt ano. fantastický v této. A jako rozhodovat se, co je lepší nebo co je jediný, dokonce jako správný, to je úplně uchylárna. Pod jako Jenom my, nebo jenom tady to, nebo to je jako, to přece smrdí na první pohled, že to nebude OK. No, tak <laughs> celý lidi jako pro radárky, co a jak a co a myslím, že to je fajn, no. Já ještě v téhle příležitosti, teda souvislosti bych chtěla říct, že vlastně tento první týden v květnu jsem jakože byla prvně bez toho stabilního zaměstnání. A ono je to ještě horší časově, než když jsem do té práce chodila, protože tím se vlastně provalila stavidla a začalo se to hrnout ze všech stran, takže já bych potřebovala vyloženě týden si sednout, nic nedělat a sepsat si to a dát si to do nějakého systému, rozstřídit si materiály, které jsem si přistěhovala z té obce, protože 13 let přece jenom si tu kancelář vybavíte vším možným, je tam spoustu dokumentů, které byly moje vlastní, ale mám to tam tak různě naskládaný. Takže těším se na to a kromě toho, Jaroslave, se těším na to, že začnu zase malovat. A když jsem to řekla mýmu tátovi, on říkal, to bych, můj táta je malíř, můj, to, to bych si moc přál, aby si zase začala malovat. A já maluju takový ty ty džungle a tukany a barevný květiny, jo? takový ty pohodový, pohodový, krásný obrazy z přírody, řekněme. Nebo lva s lvíčátkem a, a motýlky a broučky a žabičky a tohle to mě nesmírně baví. A do toho třeba můžu vložit nějakou tu mimozemskou nádhernou ženu nebo muže nebo něco pěkného. Nebo nějaký stavby podivný, Takže to se nesmírně těším a už mám zase nabídky na to, kde můžu všude vystavovat. Jo? Já ještě nemám jediný obraz, protože všechno jsem roz, rozdělala. Už mám vyprodáno, <laughs> ještě jsem neudělala ani čárku. Takže tohle jsou vlastně tako, taková témata, která mě zajímají. A do toho mám ještě zahradu půl hektarovou, kterou mám zarostlou, samozřejmě, protože se tomu nemůžu teď věnovat. Dokonce mám postavený takový kurníček, že si i slepičky pořídím, že, že budu mít vyvýšený záhonky tady všude. Já nevím, kdy to mám dělat, protože toho je tolik. Teď tady mám x videí na překlad, co musím prostě těm lidem předložit, protože to jsou geniální informace, které musí vědět, prostě bez toho nemůžou dál žít. <laughs> takže takhle já to mám, no, takže to mazec, je to mazec. Je to, jsem velmi busy v současné mm. době. Tak jo, hele, máme za sebou dvě hodinky a čtvrt, tak buď to můžeme ukončit, nebo já si odskočím, dám ti prostor pro vesmírné okýnko a to znamená... Hmm. Já myslím, že už jsi odskakoval dlouho, ale to už necháme. Protože <laughs> on ten vždy vždy nepřišel poškolo. ani žádný konkrétní dotaz, takže si myslím, že pro dnešek asi úplně akorát jeden se tady měl... lidi? Co píšou? Hele, že to je o ničem, že už si tě nemám zvát, že lidi nudíš. No, konečně. No, jako vždycky, <laughs> ale plný standard. Jo. Zbývají tady poslední dva diváci, prosím tě, jako jindo jiný už na to jako nekouká, tak pro ty poslední dva všichni už to vyply a, a zablokují, a, a odvěr mi zrušili a tobě taky. Ale víš, jak bude krásný, až tohle jednou jako dojde, až to takhle jednou bude, až ano. nás fakt nikdo nebude ano. poslouchat. Ano, ano. nebudou nás potřebovat. Ano. Uvoz... Až to v úvozovkách nebude jako něčím jako ano. výjimečný, že někdo takhle ano. otevřeně tady hovoří, jako v páru, nebo sám, to je prostě jedno. A to to nebude, je. že. No, až to nebude v že promiňte, že to tak řeknu, ale že k nám dokonce jenom může i jako vzhlížet nebo takhle. Jo. Přitom to je vlastně mm. vesměs super nesmyslný. Jo. Stejně zase vidí jenom to, co je uvnitř těch samotných, jenom si to ještě jako nedovolili by připustit v tom pozitivním slova smyslu. Že by měli taky samozřejmě nějaký nadle, taky napojení na nějaké božství, taky nějakou minulost za sebou, ač jenom nevidějí třeba to v té míře, v který to třeba můžeme vidět potom my. To bude krásný, že to je prostě jednou já si potřeba. ale myslím, že tohle stejně nikdy neskončí. Bude to naopak ve větší míře, protože my se vzájemně budeme inspirovat a tím, že ta technologie nám to umožňuje, tak budeme v propojení a budeme žasnout, jak to zase dělá někdo jiný. To je vlastně taková reality show, že my ten život nasáváme těmi možnostmi, který máme. Nemusíme vidět jenom ten kolem sebe, ale i ten vzdálenější a ještě vzdálenější a ještě někde úplně daleko. A tohle všechno. A já se těším, až budu lidem přinášet reportáže z těch různých planet, z planety Meton, tamhle někde u Alfa Centauri a na Venuši se podívám a na Marzu, tam jim na na, natočím celou tu kolonii. No mimochodem, to, to ti musím ještě říct, než se teda rozloučíme. My jsme, já jsem hovořila tady o tom Jamesi Rinkovi, to je ten voják, super ultra voják, a někdo na to zareagoval a napsal mi dopis, že, se, že žije někde v Palm Springs nebo tak tam někde. A že u nich je velmi blízko základna, na který žili ty vysocí bílí. Oni mají asi tři metry, jsou to bytosti z galaxie Vela, jmenují se Kili Tokurt, my jsme jim tady říkali vysocí bílí a oni když stárnou, tak začnou najednou masivně růst. Jo? Oni jsou normálně třeba, 2,20, 2,50 ty muži, ale jakmile se dostanou do určitého věku, tak vlastně to umírání jejich, odcházení té schránky, je, že oni začnou obrovský růst, že jsou třeba 3, 3, 10, 3, 3, 50 vysocí, a pak se jim vlastně zhroutí ta kostra a ten biostroj vlastně odchází. Takže tady v téhle části Spojených států, oni zcela veřejně chodili mezi normální lidi, chodili do Las Vegas, do kasína, oni když si dají paruku a brejle, tak oni v podstatě mají takový lidský vzhled, i když jsou reptiliánský genetiky, oni se rozmnožují vajíčkem, venku s neseným vajíčkem, ale jinak mají prostě humanoidní vzhled a uh, milují děti. Nesnášejí, když jim lidi, z planety Země šahají na děti nebo cokoliv, prostě koukají na děti, tak tam měli svoji vlastní školku dokonce. Ta osoba mi to psala, že ví, že tam byla ta školka, že mají i fotografie tady s těma těma bytostma, že se to tam normálně vyskytovalo. A nevím, jestli oni tam ještě jsou, myslím si, že už ty základny byly prostě vyprázněný tady od těch mimozemců, ale že to existuje, že jsou lidi, kteří je potkávali, že o tom dokonce měli tam i nějaký lokální rádio, nevím, jestli si tam zvali vyloženě tyhle ty bytosti nebo někoho, kdo s nima spolupracoval. Mimochodem posluchači, pokud hovoří anglicky, můžou si najít knihu Charlesa Halla, Millennial Hospitality, tisíci let, té pohostinství nebo pohostinnost. Je to přesně o člověku, který pracoval jako meteorolog nebo někdo, kdo na vojenský základně prostě sbíral meteorologická data a vyskytoval se právě na těch základnách, kde tady ty vysocí bílí spolupracovali s naší armádou. Oni jsou hodně podobní lidem, takže oni dovedou být jak hodní, tak extrémně krutý, propagují nebo prostě provozují obchod s lidmi, s otroky lidskými někam do jiných částí vesmíru. Dokonce se jim líbí žen, ženy pozemský, takže je používají jako sexuální otrokyně, ale zase na druhou stranu třeba té armádě pomohly reverzním inženýrstvím spoustu věcí vyvinout a ty antigravitační plavidla, mimochodem oni mají tu ten černý trouhelník jako plavidlo, podle toho bylo potom reverzním inženýrstvím vytvořeno to plavidlo TR3B, TR pomlčka -3B, TR 3B, oni už mají teďka jiný varianty, už je tam G a já nevím, jaký další písmena. americká armáda to normálně používá i v současném konfliktu teda na Ukrajině a mnoho i Čechů, mnoho lidí, posluchačů zpráv z galaxie mi posílá zážitky, kdy nad nima prostě vyselo TR3B, tady tohleto trojuhelníkový plavidlo. Takže není to nic jako... Takzvaný neviditelný bombardér, ne? jestli se nepletu. Ano, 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 on není vidět na radarech, no sice starší technologie, ale je. No, no doufáme, hmm. že já za sebe doufám, protože jak jsem zmiňovala, ty to víš a diváci taky, že mě tady to až tak tolik jako ne, ne, nezajímá, co se děje na jiných planetách a tak dobře. Pro mě to je nepraktické. Tak říkám, že doufám, že tam mají lepší školky než my. Teda. Víš, jako, že ten školský systém, ať jsou jiný a jakýkoliv, takže to nebudou mít podobně, že nebudou mít vlastně ty samý problémy. Jo, ty. Víš, až říkáš, že jsou zakomplexovaný, takže že jsou v obětí. Víš. <laughs> že tam mají politiky úplně třeba, který jim tam likvidují život. A to. Teď <laughs> přiletíme někam, kde to bude lepší, jo, tady a úplně tak co, jak to tady máte? Lidi představí, jak žijou ty úplně no, no, dost podobně vlastně, jakás, no, trochu menší. Tyjo. A nebo to takhle mohlo být dřív, jo, že malinko o něco bylo třeba technologicky vyspělejší, protože tady máš taky přece ty obrovské dveře, jo, o obrech se tady taky hodně mluví, co člověk opravdu jako racionálně nějak extra jako nechápe, proč by někdo stavěl tak obrovské dveře a když už teda, tak proč by stavěl tak vysoko kliku, jo, že na ní sám nedosáhne. A, takový, a to je po celém světě těchto věcí, prostě nějakých jako důkazů a náznaků, tak třeba tady byly a právě díky nějaký začínají, tý, začínají tý politický takový něčemu tomu, co teď žijeme, tak se tady připravit zmizeli, jo, tam, tam to rozjeli do úplně do stejné sračky, tak se vrátili a zjistili, že to tady je úplně stejný, jak to bylo u nich. A nebo třeba ne, že jo. Je to obrovská spletice ono těch civilizací a těch zájmových skupin tady je tak obrovský množství, že vyznat se v tom možná ani ty vojáci z těch tajných vesmírných programů v tom nemají úplně jasno. Je jich opravdu obrovský množství. Na nás provádějí experimenty po tisíciletí a prostě každý má jiný zájmy, no. ty, jak ono to teď bylo, hle, když jsem si jenom vzpomněl takhle k závěru. Já jsem koukal, Jo, je to ono, jak vznikl dokument, je o tom, jak vznikly hippies. Víš, jak vznikly hippies? Nebavili jsme se o tom? Myslím, že ne. No, normálně nekecám, a to byl oficiální dokument normálně o tom, jako. Tak se na to mrkněte, to, je to na Netflixu se jak, to, jak to probíhalo. Jestli nekecám, vám se, jo, budu jenom to, co bylo v tom dokumentu. A týpek z programu Voják, z programu MK Ultra jim utek. A ty látky, které tam do něj pouštěli, tak on zjistil, jak je to skvělý, jak to začal dávat kamarádům. Pak to nějak ve velkým a pak se to rozneslo a lidi právě místo toho, aby byli vymaštěný, tak jako si to dávali ne v těch místnostech, jako s nějakým účelem být dokonalý voják nebo něco, ale dávali si to i ne v přírodě a takhle. A opravdu to, to údajně byl ten princip, proč vzniklo vlastně hnutí hippie. Ten no, to bylo tímhle prvotní. způsobem, hmm. no, že to fakt hmm. byl jako voják, který, hele, dát si to někde jinde, <laughs> tak by to nebylo tak špatný, <laughs> <laughs> zkusím to doma třeba, nebo s kámošem v lese a najednou jako wow, rozšířený vědomí, cítíš prostě tyhle ty věci, jak to v tom vesmíru funguje a podobně, že Protože o tom ví málo, kdo Jobs se tím netajil spoustu, jako fakt jako úspěšných lidí mají tyhle věci za sebou, jenom nechtějí jako takzvaně ztratit nějaký sociální kredit, tak o tom nehovořej. Ale kolik já znám známých lidí, opravdu jako fakt veřejně známých, do kterých by to nikdo nikdo neřekl, co mají nějaké takové zkušenosti za sebou, a normálně ti neoficiálně řeknou, že díky tomu jsou tam, kde jsou, že právě hmm. překračují ty hranice toho vědomí a takhle. Ta podobnost tam je až jako, až jako normálně jako do, do, do tabulky, jako, že bys to fakt jako čím je člověk úspěšnější v životě, když nepůjčám pak do toho extrému. Ale i ten extrém je v tom, že ten člověk taky má rozšíření to vědomí. Jenom to prostě zneužívá, už je to o charakteru. To je podobně jako s penězma. Peníze prostě nekazej charakter. Jsou o tom přesvědčení. Peníze ho můžou ukázat nebo podtrhnout, nebo vyzdvihnout třeba. Jo, jakým způsobem to případně používáš, když pak máš větší moc nebo víc peněz, jak umíš pracovat ze zodpovědností a takhle. Takže to je jenom taková jako vsuvka. A ještě se mi líbilo, jak na to reagovala vlastně americká vláda tehdy. A její důvod, proč vlastně postavili všechny tyhle látky vlastně jako mimo zákon, bylo proto, že jim nefungovala vojenská agitace do války do Větnamu. Jo, prostě ty lidi jim tam nechtěli chodit těm odvodům, oni neměli tam koho posílat zabíjet druhý, nebo nechávat zabíjet ne. sami sebe pro zájmy někoho, protože to těm lidem prostě otvíralo hromadně oči. A ne, ne, držme se i klidně mimo těch látek, jo, jenom ta myšlenka, se pak už rozrůstala tím způsobem, aby to nikdo neměl, že propagujem nějaký látky nebo něco takového. To stačila ta myšlenka, že se šla šířit. Jo. Pojďme prostě pěstovat lásku a mír oproti tomu někde se jako zabíjet pro něčí zájmy. Jo. A to bylo fakt až tak na každý ví, že se to prostě zakázalo. Viděli, že věděli, že, tendenci, že má tendenci to podněcovat u těch lidí. A udělala se obrovitánská kampaň prostě proti všem tady těm látkám. Teď nedávno nejčerstvější informace. Na Slovensku Flair dostal 15 let na tvrdo za výrobu konopní masti. Jo, co to je za masakr? To je absurdní. Po světě už se to často hmm. normálně běžně legalizuje a podobně. Hmm. A tady za to dostáváme 15 let lidí na tvrdo. Hmm. No, je to zajímavé, že no, to někomu vadí. Do mě bys to taky neřekl, ty tripy a takový věci. Ne, je to vůbec. Hmm. Prostě a zkoušela vlastně jsi je. něco takového? No samozřejmě, proto o tom no. Tak vidíš to. No. Ale to je to i do spoustu lidí. Jo. Třeba Míra Zelenka taky jako člověk, dejme tomu v důchodovém věku a nikdo by to do ní taky jako neřekl. Taková jako, takový opravdu jako fantastický člověk a on se taky tím nikdy netajil. Jasně, že prostě když překročuješ nějaký hranice, tak potřebuješ překročit i hranici třeba takovouhle. Já jenom, že to jde udělat různýma způsoby, takže chápu, že ne každému to sedí. Někdo může projít holotropním decháním, někdo pobytu ve tmě, někdo drží půsty. Jo, těch způsobů je mnoho. Někdo se prostě k tomu promedituje. No a někdo to prostě zkusí takhle. Ono záleží, ne, jak to zase Život nahraje tomu člověku do té cesty. Ty narazíš buď na merit, merit, někoho, kdo pořádá meditační kurz, anebo na někoho, kdo má papíry no, u sebe. Nebo na, no. na diklaru, nebo... kdo má papírky. No. No prostě <laughs> proběhne, Ale tam je na tom uh, takovýto nebezpečí, nebo mně se na tom nelíbilo, že z toho nemůžeš vyskočit. Musíš prostě počkat, až to, to, až to přestane fachat, a ne vždycky ti to fachá, tak, jak potřebuješ, no nebo vesmě. tak, jak očekáváš, že, že to bude. Vlastně, že? To nemáš pod kontrolou, nevíš, co ti tam zrovna dali. Ano, Takže tohle to tom, uh, tom, má takový úskal. Ale, ale na co si hrát? Jako... toho díkul... promeditování, no, kdy no, si to no. můžeš nějak regulovat ale... třeba. Ale ta meditace ti taky otevře, prostě třetí okola skončíš v úplně v pohodě. No, jako. být, Ale co si budeme, buďme upřímní, já jsem měl teď jako v hlavě, že tímhle začnu nějaký úvod, protože já jsem byl pozvaný na festival tak jinak, na Moravě, tak se tam moc kýším. A nějak mě, mě, to jako probleskne, si při tím, že tam sedím, o čem budu jako hovořit, ne, že bych si něco připravoval, ale jako by třeba tu přednášku slyším uvnitř sebe, sám si jako by poslouchám, samotného mě jako baví, ono to probíhá jinak, ale někdy se mi to jako děje prostě takhle, jo. A, a, bylo to něco, s čím bych jako začínal právě ohledně jako by látek, anebo vůbec všeobecně, jako uvědomíme si prostě fakt, jo. Duchovní cesta nebo cesta osobního rozvoje prostě není bezpečná. Jsou tam prostě rizika. Vy přebíráte zpátky tu zodpovědnost, kterou momentálně nám tady podpírá a nebo nějakým způsobem vlastně jako zastupuje ten systém. Tou zdravotní péčí, tím vzděláním, těma jistotama v práci, těma pojištěníma. Tohle všechno zmizí a zůstává to na vaší vlastní zodpovědnosti. Jo, tam nikdo vám na to, do toho uměle nebude jakoby zasovat nebo to jakoby přebírat. On to nepřebere nikdy. Ale ten pocit, že se o to nemusíte starat, tak ten prostě zmizí. A najednou za tohle všechno jste zodpovědní vy sami. A to jsou často hraniční stavy. A ano, může se vám stát, že přečtete blbou knížku, že potkáte magora, který vás bude chtít zneužít, nebo vám vypláchnout mozek, nebo vám vyčistit účet. Jo, to, to prostě to je prostě ta míra toho rizika a patří to k tomu, je dobrý to vědět. Jo. Opatrně na to, já jsem hodně pohořel zpočátku, když jsem si myslel, že lidi vidějí svět tak, jako vidím já. A já ho viděl prostě plný lásky a srdíček a tady toho. A jenom že ho takhle ale nevidí každý. Zejména, když je takzvaně spirituální. Jo, to, že někdo chodí v batikovaném tričku, chodí na podobné přednášky jako vy a poslouchá nebo čte stejné knížky, neznamená, že je stejný člověk jako vy. Vy můžete zjistit, že to je zakomplexovaný prostě heizl který jenom hledá třeba i způsob toho, jak moc manipulovat s druhýma lidma. Jo, a nebo jak se na tom prostě namaskit kapsu, protože prostě někde zaslech nebo zjistil, že to je prostě biznis jako blázen. S nějakým, mm. ať už léčitelstvím, nebo s pseudoléčitelstvím. To je ještě větší, že jo. Do vás mm. to nic nestojí, krom té karmy, anebo těch příštích životů, někde buchví Jo, takže... I tohle se může stát, tak bacha na to, jo, já jsem to měl za to, že kdo si přečet čtyři dohody, nebo si je někdy pustil, tak musíme být na stejné vlně. Já potkával takový blbce, co je znali na spamě, ty čtyři dohody, říkám, to přece není možný, třeba. Mě to opravdu změnilo ten život a, a myslel jsem, že to takhle mění život každému. Louis Hejová, že jo, to je moje v úvozovkách, jako první kniha, Uro. která mě prostě, mě zachránila, jako, mě hmm. zachránila život a dneska zpětně, kam to vidím, kam to směřovala, už to taky není úplně, že to se mnou potom jako rezonuje, co s ním potom jako bylo dál. Ale to, jakože mm. tuhle knihu četli miliony lidí a každý, každý, mu to neudělalo to samý, co u mě. Jo, to mm. prostě, a udělalo mu to třeba úplně něco jiného, co abych ani neotevřel radši. Říkám, tohle to je No, a nebo právě, který byl zmiňovaný nějaký jiný pol, portál osobního rozvoje, takový kontraprodu, ne, kontraproduktivní, nějaký kontroverzní, dejme tomu poslední dobou se o něm taky hodně hovoří a takhle je spojený taky s Ruskem a tak. Taky jako ve formě třeba tam někdo narazí na nějaký vysílání, který ho taky jako otevře oči nebo ho osvítí, co já vím, ale možný je prostě jako všechno. Pro každý je to připravený jinak nějak. Nejhorší je, že když, potom jsme zafixovaní, že právě když to fungovalo na mě, tak to musí takhle fungovat na všechny. Pak máme tendenci to šířit. Jo. Šířme, když už to, a si každý najde to své. A nenučme jim, jak to máme my. <laughs> to už je takové nebezpečné potom. Přesně Mám tak. To. Fantazie. Já ti moc děkuju otázky zatím opravdu žádný nepřišly, nebo se mě přehlí, tak se vám případně omlouvám. Moc děkuji za spolupráci, budu se těšit zase brzy u nějakého dalšího vysílání a nějaký kontakty v rychlosti na tebe, jestli chceš, kdyby náhodou těžký nikdo neznal. Nebo nějaký akce, máte teď. Vlastně máme společnou akci, hele, když už jsou těch akcí. No to chci říct, že se uvidíme. Já vám připomenu. prvně naživo, ano, bez skutečný život. Už za 8 dní už to je, ty brdě, to je forfou. No, je, jede to velice rychle. Já jsem si zřídila v současné době takový pracovní galaktický e-mail, ten si budou lidi pamatovat, andrea.galaxie, andrea a je to na gmailu, gmail.com, takže tam mi můžete psát vzkazy, podněty, otázky, a samozřejmě pramen poznání zprávy z galaxie, tam jste vítáni, je tam už přes 300 videí, takže tam si určitě vyberete to svoje, zejména skutečný život Jaroslava Greenwalda. Některé ty epizody tam mám nahraný, Jaroslav dovolil, Děkuji. Jo, určitě samozřejmě. Já jsem to nikdy nezakazoval. Jo, pochopitelně když... naopak já to vnímám, takže když je u mě třeba člověk host, tak já mám pocit, že to je spíš jako jeho vysílání než moje. Jo, protože on byl tím hostem. Takže často to lidi dělají, že si to vysílají na k sobě nebo se to dají na svůj web, nebo takhle. To já říkám, to je váš proces, pochopitelně. S kým si dělejte, co chcete. Opravdu vnímám, že kdyby byl někdo vlastníkem toho rozhovoru, tak je to spíš ten host právě. Pokud to není. Ne no no. všichni já... to takhle vnímají. <laughs> to jsem taky netušil, to, jo? To... na YouTube, aby. Vy... Abyš to stáhla. No, no, to se stane. Ne, ne. Já jsem zlomil 900, myslím, včera. 900 vysílání nebo 900 pořadů. Ty jsi neskužná Jo, ale moment, já uh, jsem skutečný. Jak jsem a ten tvůj život taky veď. Jak jsem mluvila o tom Jamesi Rinkovi, o tom Ultra super vojákovi, tak on se tam zmiňuje o Petrovi Insiderovi. Peter Insider, že mu zjišťoval prostě z ACIO eh, databáze nějaký informace a lidi mi právě začali psát. Jaroslav Greenwald měl Petra Insidera na svém vysílání, jak jsem koukala, myslím, že to je někdo z Ameriky a on je to Slovák, Peter Insider. Já jsem, já jsem Petra nikdy neměl, nebo si to nepamatuju, nebo možná výjimečně, ale vím, že vystupuje, vystupal u Martina Marcikána, určitě ne, to je vlastně. spolu se svobodným vysílačem, hmm. nevím už, jak je to dlouho, hmm. Měl ty pořady přestali poměrně rychle bavit, protože to zase bylo něco, co mě nepřipadalo praktické. A, a, to, že byl, to, že je Slovák určitě, tam byly i nějaký kontroverze, jestli náhodou on není žijící na Slovensku, protože on se považoval nebo vydával za člověka žijícího v Austrálii. A tam nějak byly takový jako zákulisní potom jakoby rozepře, jestli jako je to OK, nebo to není OK, nebo takhle dost často ty jeho vyprávění připomínaly spíš nějaký filmy, které tady poměrně v nedávné době třeba byly. On hodně poukazoval na tu umbrelu a, a, pak nějaký opravdu i teleportace a ty podzemní základy. Jako zajímavý to bylo, ale mě to k ničemu užitečný jako nebylo, krom té zajímavosti. Takže jsem to potom nesledoval a myslím, jestli se nepletu, tak byl spojený s Pavlem Hlávkou, takže studio Plzeň. A kdybyste to dohledávali, myslím, že potom přecházel k Martinu Marcikávi, což je studio Kadáň. A potom už netuším, já nesledu vysílač už hodně dlouho, takže opravdu jako nevím. Jenom ty určitý třeba moderátory tam, který považuji třeba za přátelé, tak to jo, ale vysílač jako takový, co jsem ho opustil, že jo? tak už netuším, co se tam hmm. děje nebo neděje. No a jenom taková zajímavost prostě, jak se to propojuje, oni mi hned naposílali samozřejmě odkazy na ta vysílání, takže budu to hmm. zkoumat dál a posluchačům ale budu dál přinášet. Možná bych, možná zajímavost. bych jako fakt, vím, že výjimečně jsem zaskakoval za, třeba Járu Chvátala jsem měl u sebe, za některý jsem třeba, když nemohl kolik, jak jsem zaskakoval jako moderátorsky za někoho, ale že bych měl s Petrem Insiderem, si myslím, že jsem tu možnost neměl. Ale třeba hmm. ano, jo, třeba si platu ono hmm. opravdu v těch devítistech videích, jako už se občas může někdo ztratit, o, stane se. Tak se omlouvám. <laughs> tak jo, děkuji, Andro, bylo to úžasné, užili jsme si to, věřím, oba. Doufám, že to bylo i divákům samozřejmě ku prospěchu, Něčemu. což je nejpodstatnější hmm. a budu si těšit zase na nějaký brzký vysílání. Měj se hezky, ahoj. Takže loučím se, krásný máj vám přeji a děkuji za krásný rozhovor, Jaroslave. A shledanou. Ahoj. Tak jo, to byl dnešní pořad. Než si dáme ještě pozvánky, tak vám připomenu, že máte třeba možnost mě dobrovolně, pochopitelně podpořit nějakým příspěvkem. Já vám moc děkuju. Jak to bývá s tím, tak prostě nějaký náklady s tím spojený jsou. Ještě mi přišli do zvučení, abych mohl vysílat tady s hostama. Případně se bude pořizovat nový počítač, možná nový mikrofon a podobné věci. Takže moc vám děkuju, že se podílá, podílíte vlastně i na spolu, spolutvorbě. Vůbec mých vysílání a sdílení informací a podobně. Nebo jenom jako formu poděkování, třeba pokud vám moje pořady pomáhají, tak vám za to moc krát díky. Stejně tak se můžete stát členy YouTube kanálu a čert pak tak nějaké výhody, ať už jsou některé vysílání jenom pro členy, případně se dostanete dřív k některým vysíláním a máte tam pak případně spojené i nějaké výhody, co se týká třeba jakých akcí zadarmo a podobně. Tak to je jedna věc. Druhá jsou teda pozvánky na se, naše nejbližší akce. Jednou jsem zmínil právě z dneska kolegyní vystupující Andreu Svobodovou Křešovou. Budeme mít akci v Kolíně, v hotelu Terezie, již 13.5., takže za 8 dní. Tak neváhejte, místa ještě jsou, ale rychle se to plní. Rezervace můžete psát, anebo další informace na e-mail info.seminary.veronika.cz Kdybyste se chtěli posunout někam třeba online způsobem, tak mám 25. celodenní online seminář. Už bude druhý, první byl super, já jsem si ho užil moc a diváci podle, nebo účastníci podle zpětní vazby taky, tak věřím, že si to užijeme stejně a bude vám to k prospěchu. A další akce je 28.5. a to je seminář celodenní v Praze, to je ve studiu K3. Na všechny moje akce je potřeba napsat na e-mail tento seminář je přizpůsoben a opravdu nastavený jak pro úplné amatéry, tak pro, dejme tomu, osvícené profesionály. Každý si tam přijde na své, každý mu bude věnovaná tématu a vůbec jeho tématům plná pozornost. a vidíte, že si to společně užijeme a hlavně, že vám to bude užitečné do praktického života. Takže tohle je asi ode mě pro dnešek vše. Budu se moc těšit zase u nějakého dalšího pořadu. Moc vám všem děkuju za podporu, ať je to třeba sdílení, případně lajky, anebo že dáte odběr tomuhle YouTube kanálu, nebo ho třeba doporučíte přátelům, nebo přepošlete. Vlastně, jak, jak je dle vaší chuti. Mějte se moc hezké, ať se vám